teď dává svůj první gól na mistrovství světa. A teď dostal. Hronek minul. Krejčí a tyčka. A pozor, trestné střílení. Neuvěřitelné. Tyč, tyč a pryč. Další rána a je to gól. I am your father. Přátelé, vy víte, že obzvláště v téhle době je extrémně těžký nenechat se zlákat na temnou stranu, ale vy víte, že když tady budete s náma, s bombama, tak se vám to nestane. Nazdar, další epizoda, čau Kubo. Podle mě Richard, zdar. Důležitý zmínit, jestli posloucháte na Spotify, pusťte si aspoň tenhle ten začátek, buď na Hero Hero nebo na YouTube i video, abyste viděli, co si tady Richard připravil za rekvizity. Dost dobrý to je. Věděl jsem, že kamery jsou tam, tak doufám, že bylo to krásně vidět. Koukal o kamery ten kluk? Asi jo. Spíš Dart, jestli tam koukal. No, Jakube, jak se máš? Jsi plnej síly? Že já mám pocit, že teďkon si musel v Plzni prožít pár bezesných nocí. My jsme měli včera Walter večírek, protože máme strašně nových lidí, tak jsme potřebovali taky jako malej stmelovák. Takže měli jsme večírek u nás na zahradě, ukončili nám to Benga Boys. Benga Boys přijeli v jednu, nelíbilo se jim, že tam hraje ta hudba na hlas. Ráno jsem vstal, 4 nepřijatý hovory od sousedky, nebyla šťastná. No. Znáš Benga Boys? Znám. To byly Benga Boys. To byl vtip na to, jo? No. Ty přece takovýhle vtipy neděláš, ne? No, že by dělal. Líbí no. Se ti ten flor evidentně, ale... Trochu jo, no, dost. No, to se že přijela policie, trochu na to ukončila ten večírek, to se dalo očekávat, takže mám záznam o tom, že mi domlouvali. Naposled mi přijeli domlouvat, když Vegy dělal DJ na oslavách narozenin, to byly první narozeniny Voltra, Vegy dělal DJ, a my jsme tam v 11 hodin ještě ty obrovský repráky vystrčený z toho okna do té ulice, a nemohli přijeli policajti, no, tak si nás tady vedli. Vzali si moji občanku, říkali, no, tady máte nějaký parkování na pěší zóně. Já říkám, no, to je tady před tím Voltrem pravděpodobně. Ty že no? No, já jsem nemyslel nějaký tvůj soukromý večírek, ale spíš jsem si na tebe vzpomněl ve chvíli, kdy Viktorka vyhrála ligový titul. A jen tak nějak napadlo, že je to spojený s Plzní, jestli náhodou ten Kuba Forrest Gump Korej s tím nebude mít něco společného. A hned mi píše, no tyhle, dneska jsem se nevyspal, oni slavili, šli do ulic, protože samozřejmě oni to vyhráli kolo před koncem, venku, vrátili se do Plzně, začali ve Štruncových sadech a pak šli jako městem tím historickým. A oni tam slavili a všechno, bylo to slyšet, no, nevyspal jsem se. Ne, takže zase si byl u něčeho důležitýho. Z dálky, Richarde, z dálky jsem u toho byl. No spíš bylo to, že já jsem slyšel, že tam jako, že nějaký oslavy, samozřejmě to slyšíš, ale... Spíš ten ohňostroj teďka, co byl. A my jsme měli nahrávat spolu, že jo, na Hero Hero speciál po mistrovství světa. Jo. Richard netrpělivě jako svině. Říká, nahráváme hned, skončí, nahráváme. A říká, byl minuta do konce a říká, tak jdeme na to. A říká, můžu dokoukat ten hokej, prosím tě. A pak jsme chtěli nahrávat a začal ohňostroj. Říkám Richardovi, nemůžeme tady ohňostroj, Viktorka slaví titul. Richard, jak dlouho? Já nevím, ty krabe. Jak dlouho se asi tak slaví titul? No, takže tak, no. Došli jim rachejtle a byl konec už pak. No, Jakube, já jsem teďkon taky prožil jeden takový večírek. 28 let nový, jo, jsem tam byl. Bylo to ve Foru Karlín, kde jsem rok zpátky byl na narozeninách O2 TV Sport. Takže... Chápeš to, už jako jsem věděl, do čeho jdu. Tam mě nikdo nepozval na narozeně o tu TV Sport. Fiasko. Fiasko, absolutní. U nás ještě tenkrát nebyl tak úplně to důležitý, ne? Asi ne. A teď seš? No, každopádně, povím ti svoje historky. Hodně jsem si užil třeba kapelu MiG-21. Byť to tak na sociálních sítích nevypadalo samozřejmě, kdo jste to náhodou viděl, tak jinak to bylo fajn. Ale... Já jsem udělal jednu takovou tu věc, nechci tomu říkat, to bude chyba, já to mám třeba rád, že jsme přišli hned jako na otvíračku, na 18.00. Přišli jsme tam... Já ti řeknu, co to je, jo? Když přijdeš na otvíračku. Chyba. Je to chyba, Richard. Kolik tě je, ty vole? Hele, ale teď takový pocit, já jsem tam přicházel s Davidem Panuškou a my jsme si chtěli jako vychutnat každou minutu, že jo? Protože každá půl hodina, která tě jako uteče, tak je půl hodina, kde nemůžeš pít a tak. Ale ty jak tam přicházíš na samotný... Že zadarmo, vidíš, že to bylo. Bylo, to bylo, Richarda. Bylo. No.
jídlo bylo zadarmo a zrovna se... Všude, kde je jídlo zadarmo, tak já nikdy nejím. Na mě to tak jako vyjde, že buď to nemám hlad, nebo se k tomu nedostanu. A já jsem si fakt nevzal kromě jednohubek vůbec nic. A teď v těch 18.00 tam přijdeš. Kdo z vás to zná ve Foru Karlín, není to tam úplně malý. Jdeš tam těma milionama schodů. A teď v tom obrovském prostoru, tam jsou připravený takový ty číšnice a číšnici, relativně jako mladí lidi, kteří jsou připravený v pozoru, drží ty táci s těma jednohubkama, s tím šampaňským, s tím welcome drinkem. A oni stojí seřazený v takových šikách, jako v přesně seřazených řadách a jako sloupcích. A všichni takhle jdeš po těch schodech a všichni na tebe koukají. Tak si jako připadáš trošku jako nejistě. Nabízejí ti jednohubky, dají ti pití, to je dobrý, jo. Chvíli jsme seděli u toho stolu a přišla tam nějaká holčina s tím tácem a pokračujte v dobré práci. What? Já ani koukám. Tyjo, dobře, ty. No nebyla jsem si úplně jistá, jestli jste to vy, ale teďka už to vím, tak se mi stalo právě něco podobného jako tobě před natáčením bomb v Praze, jak jsem si na tebe vzpomněl. Říkám si, jo dobrý, konečně někdo. A ona pak ještě pokračovala. Já jsem na vás byla na bombách živě v Praze. Fakt? Fakt, jo, to jste měla říct, ne? A tak. A ona pak odešla v tu chvíli. A už jsem jí ten večer neviděl, takže očividně se mi to zase povedlo, ta komunikace. Takže jsi jako nereagoval, ty jsi skoprnil, to by to tak zaskočilo? Trochu jsem skoprnil, nechci hodit svýho kamaráda pod autobus, ale on něco řekl jako, já jsem vás tam viděl. A v tu chvíli odešla. Mám ho zohla. To je ten David Panuše, ten má David Panuška, má 2 metry, ne? Takový lehkej Šrek. Je to Šrek takový trochu? A ty nejseš? Ne. Jsi taky velký. Ty, proč se ho zastáváš, ty by tady není? Není, ale on nás poslouchá. No tak nás poslouchá, ne? On neví, že je Šrek, nebo co? K tomuhle já se vyjadřovat nebudu. Ty vole, Richard, opatrnej, ty vole. Darth Vader si kousal, Roberta si tady doma naložil a ty vole, jednou kámoše znovu si opatrnej. Možná mám, no tak... Možná mám na rozdíl od tebe kámoše třeba nějaký. Robert Záruba je to, je to kolega vlastně, no, který ho... Tady už jsme na to už tady naložil prostě, no. Dobře, kolegům budu nakládat, kamarádům se budu zastávat. OK. Jsi David, taky kolega vlastně, jo. Davide, Panuško, máš výborného kamaráda tady, Richarda. Zastal se tě. Dobře, no. Zastání Davida Panušky mělo formu toho, že jsi zautočil na mě. Musím tady na někoho přehodit. Ne, asi pojď. Dobře, no. Jakube, líbí se mi, do jaký formy se to zaved, nebo vlastně nelíbí moc. Zachráním tě, Richarde. Dobrá story, MiG 21, ten tvůj kamenej ksicht, ale měl jsi to vymyšlen dopředu, že druhý den se vyfotí s tím letadlem? Ne, to jsem měl kolem a jak si jako říkám, ty je to tam, tak se musím zastavit, ještě jsem se vracel kvůli tomu. Dost dobrý, pochválím tě, snad tě to uvolní teďka, nevím, to, můžeš to zachránit ještě něčím dneska. Ty krát přísnej, David Panuška, ty ten to mi rád, ten úvod. Co zastáváš, nemusíš mě ho zmiňovat tolikrát, původně jsem myslel, že prostě jenom řeknu doméno a jdem dál. Zase ho zastáváš, ty vole, ještě díky tomu jste navodil dusnou atmosféru. Navodil se, ty jsi navodil dusnou atmosféru? Já ne, já jsem uvolněný, já se s ním a hazím fory. Nevypadá to moc takovej křečovitej úst. Teď je to křečovitej, přiznám to. Let's fucking go! Máme tam něco ve scénáři dál, ty tam něco máš, tak mluv. Mám fóry na začátek, ty vole. Povídej, myslíš, že dáš týhle atmosféře, ty vtipy, no, okay. Že půjdou? Ty vole, půjdou na mé, to je vysypůjka. Dáš to, jo? No, samozřejmě, my jsme se s Richardem bavili, o čem se budeme bavit a ono se v tom hokeji moc neděje. A už teď tady prostě kecáme o kravinách. Přesně, přesně. Hokej se nic neděje, takže mám poznatky tím, jak jsem teďka, jak jsem říkal, že jsem hodně ve Voltrově, protože máme nový lidi, musíme zaučit bla bla bla. Včera mi jedna holka řekla, no Kubo, když si nasměje, tak já jsem trochu nervózní, protože ty děláš všechno a nic. Si úplně v lese mi řekla. Já říkám, tak to máš říkat, když tam jsem, ne? Každopádně, poznatek číslo 1. Děláme si tady srandu s chlapů, který jezdí na koloběžkách. Viděl jsi tu fotku těch slovenských hokejistů, jak měli všichni na těch koloběžkách? Proč to tu jsem ji radši asi neviděl. Na Twitteru to dá, podle mě to dá ten, já si, Tomáš Prokop, podle mě, jaký slovenský hokejový novinář, který na mě mimochodem útočil, když jsem si dovolil na olympiádě říct, že to slovo, že bych se Slováku nebyl zase tak jako unešený. Dávám si znát, abych zatím to nekomentoval. Ty výsledky na mistrovství světa, řekneme si to po mistrovství, jo. Teď každou... tohle fotkou udělali všechno pro to, aby se začal mít rád teda. Přesně tak, přesně tak. Takže já jsem tam na to napsal na Twitter, že ty kluci budou pár dní bez sexu. V lepším případě, když tam dradí v Helsinkách na koloběžkách. Každopádně, další věc, co
chlapi, já myslím, že vás to bude zajímat. Další věc, která je totálně asexuální, a není to moje vyhodnocení, je to vyhodnocení všech slečen, který dějí u nás v kavárně. Nejhorší, co je, když přijde do té kavárny chlap a ty holky na ty chlapy koukají. Jo? Koukají, že je hezký chlap, tak se podívají, tak se jako pousmějou. A končí to ve chvíli, kdy ten chlap si objedná latte. Když přijde ten chlap, ten fousatej, ty vole, potetovaný a přijde a já si dám jedno latte, tak ty holky se tak na sebe jenom podívají a konec. Totální fiasko. A víš, ještě větší fiasko než latte? Co? Ledový latte. Takže, pánové, dvě zásadní rady. To jednu už znáte, nejezděte na elektrických koloběžkách. A druhá rada, nepijte latte. A třetí rada, nepijte ledový latte už vůbec. Znám jednu takovou teorii, kde se říká, že bys latte měl pít jenom do 11 hodin. A proč? Nevím, že je to jako jenom asi pití na dopoledne. Latte pak... jenom mlíko, ty veterán, mají to tání fiasko, tání nemá chuť kafe. To tání tragédie. No ale pokud seš hnusný chlap, tak vlastně ti odpadá problém s tím, že by u té holky to skončilo ve chvíli, kdy se objednáš latte, že? Že na tebe nekouká ani tak! Seš hnusný chlap, je to tak... Myslíš, že někdo žije s tím, že si myslí, že je ošklivý? No, to nevím. Těžký, jdeme od toho pryč, podle mě. No. Tak teď to víte. OK, jdeme na hokej, jdeme na hokej. Já začínám vidět... Jdeme na holky? Na hokej. Richard, ty byl rozdováděný. No, každopádně, teďka začínám všude na sociálních sítích se všude ty fotky z jednotlivých klubů, jak ty mužstva začínají ty letní přípravy. Ty by měli je normálně tak líto těch hráčů. Já to jsem nesnášel, ten první den ty letní přípravy, kdy tam přijdeš, teď polovinu lidí neznáš, jsou tam nějaký junioři, totálně samozřejmě všichni nahypovaní, noví hráči, hned tam koukáš, no tak tady ten vyjmeme místo, tady ten vyjmeme místo. Jediný, co víš, že teď máš před sebou ty dva měsíce, kdy třikrát týdně chodíš dvakrát denně, budeš totálně zdrchaný, nebudeš mít vůbec na nic čas. Úplně to vidím ty fotky, úplně polila úzkost, jsem tak rád, že už to nemusím dělat, tady tu letní přípravu. Nesnášel jsem to, Richarde. Máme ty odpolední tréninky, by to bylo aspoň dopoledne jenom. Že si věděl, že prostě v jednu vypadneš a máš odpoledne volno. Nejhorší, co bylo, jít tam ráno tu devítku, být tam do 11:30, totálně hotový, jenom jdeš na jídlo, domů si lehnout, na hodinu vstaneš a jdeš tam znovu ještě na hodinu a půl. Jsem absolutně nesnášel. No. Takže to tak. To rozhodně nechybí teda, ne, tato fáze kariéry. To mi vůbec nechybí. To já jsem radši nevyspali po večírku, to je lepší. Tady ta fáze kariéry je lepší. Víc je nevtipnější, jak během 14 dní se to úplně celý jako změní, ta tvoje filozofie. Jak ty sedíš u té televize a řekneš si playoff, to mě tak štve, že tam nejsem, to je škoda. A pak letní příprava, aha, ještě, že už to nehraje. Dobře, přesně tak to je, ty vole, přesně tak to je. A teď jde o to, co převažuje, že jo? No, já se naštěstí uvědomuji to, že to, jak mi to chybí v playoff, vím, že dostat se do playoff znamená, těch pár hezkých okamžiků v playoff je hodně vyvážených těžkou základní částí. Těžko. Zvlášť, když dáš jeden gol za sezonu. Tak ta základní část je hodně těžká. Ono je těžká, základní část půl roku, letní příprava snad 2-3 měsíce, no. Playoff 2 měsíce pro někoho třeba 4 zápasy. Jako to není úplně moc kompenzace. Výhoda byla, že já jsem samozřejmě v playoff byl dobrý, že jo, takže když na tom záležel, tak já jsem hrál dobře vždycky. Jediná... Těžká váha. Richard to ví. No, v podstatě jako podle mě jediná jako velká novinka z hokejového světa, nebo ne, my samozřejmě neříkáme, my víme, že se hraje mistrovství světa, a my samozřejmě se mistrovství světa věnujeme na našem kanále na herohero.co, kam dáváme, respektive dali jsme po zápase se Švédama nějaký náš pohled na to, co se na tom ledě stalo, na to, jestli je důvod k panice nebo není. Takže jestli vás tady ty naše názory zajímají, tak už je běžte tam na herohero.co, zadáte do vyhledávání bomby k tyči, tam je náš kanál a budeme tam dávat, teďka to dáme, kde Richard, to dáme po zápase v sobotu. Říkám to správně? Přesně tak. Po zápase sobotu s Norama, teď jsou naši, mají tři relativně papírově slabší soupeře, teďka vedou krát 1-0 nad Rakušanama ve chvíli, kdy nahráváme. Takže pokud vás to zajímá, ty naše pohledy, tak běžte tam na herohero.co a tam budou ty rozbory jednotlivých zápasů a samozřejmě, jak ty zápasy budou důležitější, jak tomu mistrovství se bude posouvat dál, tak těch rozborů tam bude víc a víc.
A zároveň usilovně pracujeme na tom, aby jsme nějaký rozhovor s některým z přátel programu tím ještě doplnili tyhle ty naše rozbory. A ještě a je tam samozřejmě pravidelně tam vychází rubrika Bomby v NHL s Honzou Eicherem a Matějem Hejdou, ke kterým se naposledy připravil ke kterým se naposledy připojil i pan TV Nova NHL Richard Tesař. Byl jsi dobrý, Richarde? Samozřejmě. Co ti mám povídat? Byla těžká příprava? Těžká příprava. Kluci to pojmuli tak, že to bude v pohodě, protože od těch chytrých věcí tam jsou samozřejmě oni, od těch blbostí tam jsem já, takže to bylo hodně takový jako pocitový. Samozřejmě jsem se připravil, abych jim to nekazil, že jo? Ale probrali jsme tam spoustu zajímavých věcí. Já jsem rozdával takový svoje jako vlastní ceny. Dal jsem třeba cenu za zmrtvých vstání, což si Honza Eichler nejdřív jako vyložil trošičku jinak, protože to slyšel jinak. Ale ono se to toho hráče taky tak trochu jako týká. A co slyšel jinak? Zmrtství. A komu vzal teda cenu za zmrtvých vstání? Evandrovi Kaneovi. Evander Kane? Dneska o něm mluví Lukáš Radil v rozhovoru, tak se to docela hodí. Dneska na sebe navazuje. Dával jsem cenu, hrozně moc chci překonávat rekordy, akorát že vůbec. Tak kdo? Austin Matthews. Co to znamená akorát, že vůbec? Komentoval jsem ten zápas, kdy dával 50. gól a bylo vidět, jak hrozně moc ten gól chce dát a ve chvíli, kdy ho dal, tak dělal jako, že ho to vůbec nezajímá. Ale tak to je ta nejlepší oslava, ale. Jak tam sedí, on si sedne na to, fakt byla, bylo vidět, jak to jako, ale to ostatně říkám tam, ale nešlo mu to v tom zápase. Před tím utkáním říkal, že mu je to úplně jedno, že se soustředí na sebe, že mu žádný rekordy nejde. V tom zápase stoupala nervozita a napětí ve chvíli, kdy jako bylo vidět, že on ten gol nedává. Jakmile byla prázdná kasa v Winnipegu, okamžitě byl na ledě, aby okamžitě ten gol dal, pak si sednul na střídačku. No, ale to je, podle mě, já vím, že fanoušci mají rádi ty velký oslavy, těch gólů, rozumím tomu, ale já stejně mám nejradši ten old school, prostě, kdy ten hráč dá gol, ani vypadá to, že to prostě, no, on jich dává každou sezonu 50, takže pro něj to je samozřejmě v pohodě. Já sám jsem to nezvládal, jsem dal gola jednou za sezonu, to myslel, že proskočím vždycky plexisklem, že jo? Ale takový ty borci, že dá gol, prostě jenom si vytahli ten chránič na zuby, bom, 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 tři pěstičky se spoluhráčem a jdeme střídat, hotovo. A teď, kdybys viděl, co dělal Ovečkin při tom rozhodujícím gólu proti Floridě, v tom rozhodujícím zápase, který v prodloužení sice nakonec vyhrála Florida, ale ve chvíli, kdy Washington, já nevím, podle mě to byla poslední minuta, nebo jedna z posledních minut, oni vyrovnali při powerplay. Ten záběr na něm nezůstal, ale to, co on tam začal dělat, tak takhle rukama, jak hadrovej panáček se tam začal točit, ten, jako, to jsem ještě neviděl. Jako, ok, tam to už jsou jakoby situace, kdy je ta oslava pochopitelná. Tady ty, a on chtěl, on hrozně moc chtěl. No, že? Kdy ta sezona vrcholí, ale během té základní části, myslím si, že je to hodně cool, když se ty hráči přehnaně neradujou. Kempes byl tam, jsem ho viděl zrovna. Kempes. Je to vidět? Ne, přes Kubu ne. Přes Kubu ne. Moc velký. Kubo, uhni se. Kempes, mimochodem, jako když jsem viděl Kempese, už na to podle mě dopsal, během sezóny Matěj Blima má velkou konkurenci, co se týče nejlepších vlasů v českém hokeji. A teď je otázka... Aničko, to je anketa, podle mě, na sítě. Kdo je lepší? Teď je otázka, co to s ním udělá, protože my jsme doteď jenom jako brali tu rovinu výkonnostní, že někdo ti zabere místo na konkrétním postu. Ale co ty najednou uděláš, když víš, že jsi ohrožený z pozice nejlepších vlasů? Nebudeš trošku nervózní, nerozhodí tě to? Uvidíme to, tyve, Matěj, no. Musí uhájit svůj titul. A teď si vem třeba, kdyby nejlepší vlasy nahrávali druhým nejlepším vlasům, nebo naopak, od Kempese přes Matěje. A gól? Třeba to bude. Tak si to připrav. A bude to jenom o tom, jestli Kempes nahraje Matějovi nebo obráceně a dají gól, tak to bude souboj, kdo z nás to dá na Twitter. Třeba Karel Vejmelka nebo... Ty nemají taky dobrý vlasy náhodou, že by to bylo jako ještě umocněný další. Má krátký. Krátký. A to nevadí, že můžou být dobrý. To ne. Ale ty dlouhý jsou lepší. Říká no. Kdo? Říká Mr. Beviro. Přesně, říká Mr. Beviro, ty, ve které jenom ti se závidí. z Patagony Daddy Cap. Mr. Beviro, který jenom doufá už, že to zpomalí. Jakub, ale na tobě jsou jiný dobrý věci než vlasy. Jo? Nevím. Pokračujem. Já samozřejmě nejsem v té situaci, kdybych to měl hodnotit.
To je jako tam mě rejpeš, já nechápu, co ti jenom mě rejpeš, musíš no, jim, že si to vybrat, tak chceš, myslel jsem, že tě třeba trošku znervozním nebo rozházím. Konkurence musíš si to, teda konkurenci, no. Ale já vůbec nevím, o čem mluvíš, ale. No, to je právě na tom to nejlepší, no, že jsi vlastně v klidu. No, podle mě to nevíš ani ty. Nevím, naštěstí to nevím. Musím pokračovat v tomhle. No tak pojď, pohoníme ti trochu triko. Pojď na to, čekám na to, když to tady otevřeš. Samozřejmě víte, že hlavním partnerem našeho podcastu je sásková kancelář Tipsport. Už minule jsme mluvili o tom, že Richardovi se daří. Za poslední týden ji neuvěřitelně zmáčknul. Richard poprvé dostal přístup k našemu účtu Bomby k tyči. Psal před začátkem playoff, Kubo, mohl bych si prosím tě taky sadit? na bomby tyče, já říkám, jasný, Richarde. Taky sedit. Přesně, tak jsem to říkal. Tak jsem dal Richardovi přístup a Richard, ty si chtěl říct sázet co? Vlastně jenom na vítěze série, ale to nešlo, že? Musel si dát přesný výsledky série. No ono to šlo právě, ale já jsem nepřišel na to jak. A to mě trochu zmátlo. Proč mě to nepřekvapuje? Já jsem to tam řešil přímo s Rudou Rokošem, který taky byl na bombách živě v Praze. Když si rozklikneš před začátkem série tu danou dvojici, tak si tam můžeš sadit na cokoliv. A v tom já jsem tam hledal postupujícího dál, kdo tu sérii vyhraje. Jenomže jak mi Ruda pak následně vysvětlil, tak na postupujícího z té série jsi musel vsadit skrze konkrétní první zápas. Což mě samozřejmě nedošlo, že jo? Skrze konkrétní první zápas? Že to tam, no, tam možná máš vypsanou, měl jsi vypsanou sérii, okay. A měl jsi vypsaný ty první zápasy v té sérii. Ok. A šlo to jenom přes ten první zápas, kdo vyhraje sérii, a ne v té sérii. Ok, ok, chápu. No, no? Každopádně, Richarde, tak řekni teda, co se ti povedlo? Takže musel jsem teda typovat na konkrétní počet zápasů, ve kterých ten daný tým vyhraje, a trefil jsem teda clean sweep Colorado Nashville, Florida Washington na 6 zápasů, a to ale byl podle mě velký majstrštík, Rangers Pittsburgh na 7 zápasů. Tyve, dost dobře. Tam to vůbec nemuselo dojít k 7. zápasu a ještě ty Rangers, jako bylo tam hodně aspektů, který do toho i promluvili, různý zranění a tak, ale jako historie se neptá jak, ptá se kolik. 3-8 je dost, no. Dobře. A pak ještě mi psal právě jeden kolega, který na základě toho příspěvku na sociální sítě napsal, no to je dobrý, ale teď spíš napiš, kolik si v tom zahučil. A když jsem mu odpověděl, že nic, že naopak, to šlo do plusu, tak už nenapsal. Tak tam jsou docela vysoký kurzy, ne, na tohle? Na tady ty přesný výsledky série? No, to jako možná ne zas tak úplně vysoký, jaký bych si představoval. Chtěl bys víc, jo? Že tam, napiš to Rudovi. No, na ten, na to Colorado clean sweep bylo nějakých 7,6. To docela dost, ne? Což bylo jako nejvyšší, ale jako na New York Rangers v 7. zápase, 5,6. Možná bys čekal jako trochu víc, no. Už asi potom o moc víc, jako o moc víš, nemůže jít, no. No to jsme to si hodně v plusu, ne? A ty si, a počkej, a ty postupující si teda z 8 trefil kolik? 7. Špatně jsem dával jenom Boston, protože jsem to přál tomu Davidovi, no. I když jako nečím mu taky, ale říkal jsem si, že Boston by si to asi jaky zasloužil. Tam jako těžko dělat rozdíly, no. 7, takže ty si trefil 7 postupujících z 8? Hm. Kráv, dobře ryčí. Ale k ničemu mi to není, že? Dobře ryčí. Tak snad si se ne to, snad si nevyčerpal všechno na první kolo. Uvidíme, budu pokračovat. No, se začíná, zítra se začíná, ne? Tyvo, budu to muset ještě tam rychle dát, no. Podle mě dneska v noci hra už. Jo. No, tak to tam nasyp dneska. Jo. Takhle jsem to myslel, konkurence v sázení, víš, že jsem se do toho jakom vložil taky. Ne, to se do toho vlož, lepší než já v sázení. Uvidíme, no, uvidíme, jak na tom bude vypadat to druhý kolo, no. No, ok, než se dostaneme teda dalšek NHL, který teďka je samozřejmě v plném proudu, Richard to sleduje, komentuje zápasy na Nově, takže je naprosto v obraze. Musíme pogratulovat Adamu Klapkovi. Útočníkovi Liberce. Obrovská gratulace k podpisu profesionální smlouvy z Calgary. My jsme samozřejmě tady tu informaci měli už nějaký 2 týdny, kdy Adam byl na bombách živě v Praze. On spolupracuje s Radkem Dudou, takže byl se podívat na Radka Dudu. Už tam říkal, že je to na spadnutí, že by každým dnem snad mohl podepsat. My jsme to podle mě dva díly zpátky zmiňovali. Očekávejte velký zprávy hodně Adama Klapky. Přišlo to až teďka. Pro mě, Richarde, to je hlavně jakoby strašně inspirující příběh. Jo, máš kluka, který v podstatě nebyl v mládežnickém nároďáku, jo, nebyl v extraligovém mužstvu a až v 21 letech se tak nějak dostane do extraligy a v podstatě nikdy nevíte, kdo na vás kouká. Jo, může, někomu to může přijít prostě strašně brzo, ale, nebo strašně rychlý, ale prostě takový ten hokejový svět je,
nikdy nevíte, ať se na tréninku, na zápase, prostě kdo na vás kouká a v podstatě potřebujete jednoho člověka, sice správně postaveného, nebo na správné pozici, tak kterýmu se líbíte a můžou se vám otevřít dveře, o kterých se vám třeba nedávno ani nesnělo. Věřím tomu, že Adam Klapka asi před rokem ani nepředstavil, že teďka bude podepisovat smlouvu s Calgary. Takže a je to prostě inspirace pro vás, pro všechny, který třeba mladý hokejisti, který v 18 letech nejste třeba nejlepší. Jo, dneska pro mě krásná ukázka, dneska Lukáš Radil, se kterým se bavíme, on to sám říká, že do té extraligy proniknu až někdy ve 22, ve 23 letech pořádně. Jo, takže to, že nejste v 18, 17 prostě nejlepší a nehrajete extraligu, ještě neznamená to, že z vás nikdy nic nebude a tady ty hráči vám to jasně ukazují. Adam Klapka samozřejmě je teprve na začátku té cesty, že oni podobně na tom, nebo takovou podobnou trajektorii měli třeba Matěj Chalupa, ten se úplně nedokázal prosadit, vrátil se zpátky, teď je Jakub Pour, je na farmě Chicago. Adam Klapka je samozřejmě pořád strašně daleko od toho, aby hrál NHL, ale udělal ten první krok, vstoupil do dveří a teď to bude jenom na něm, samozřejmě musí mít trochu štěstí, ta konstelace všeho kolem se musí povést, ale my mu budeme samozřejmě držet palce a budeme ho sledovat, zkusíme se s ním domluvit možná jeden z dalších dílů, že bychom s ním nahráli aspoň nějaký krátký rozhovor o jeho dojmech. Neuvěřitelně pokorný kluk, který, jak Radek Duda říkal, má nastavenou tu filozofii, že on ví, že to za ně nikdo neudělá. A že maká a hlavně ty ho tady, už půl roku ho tady chválíš, podle mě. To ne, jako jednou jsem pochválil, podle mě, protože jsem fakt jako hrál dobře. No. A říkal si, že ta čtvrtá formace vylítla neuvěřitelným způsobem, že to jsou kluci, který makají a který, jestli ne teď, tak se v budoucnu určitě prosadí a že o nich ještě uslyšíme. No, ten Adam tam nehrá teda s nima, on spíš jako hrá trochu vejš ještě, ale fakt bylo prostě vidět, že v něm něco je. No. Najednou v podstatě z ničeho nic, že loni na slávy, nikdo pořádně jeho jméno neznal a teďka bude bojovat o místo v Calgary. Takže ještě jednou gratulujeme a držíme palce, je to pořád jenom začátek cesty. Přesně tak, přesně tak. NHL okýnko, minule jsem tě ho smazal, tak jdeme. NHL okýnko. No, moc často se ti to nepoštěstí, já tady jsem teď hypnotizovaný tím hokejem. Když jsem mluvil o Game 7, tak jsem si na tebe vzpomněl, protože já jsem svůj první Game 7 v životě komentoval. Toronto Tampa. A to byla z mýho pohledu atraktivní série, podle mě nejenom jako pro mě, ale hlavně pro českýho fanouška obecně. Když už jenom máš jako Čechy na obou stranách. V Torontu, obzvláště v této sezóně, to tam jako sedlo Ondrovi Kašičkovi a Davidovi Kempfovi, který prostě byli schopní dávat góly, byli platní, byli přínosní. Navíc ještě hráli v jednom manšaftu s Austinem Matthewsem, který měl jako neskutečnou sezónu. Už jsme to tady říkali jako první Američan 60 gólů, do toho Marner, takže jako extrémní talenti a skvělí rozdíloví hráči s těma českýma. Ondra Kaše teda konec základní části nedohrál kvůli otřesu mozku, už to bylo po několikátý v sezóně, takže tam ty zdravotní problémy se s ním jako táhly. Petr Mrázek nakonec nebyl připravený na začátek playoff, což byla taky škoda, takže jako pár takových těch trhlinek tam bylo. Na druhé straně zase Tampa, že jo? Dvojnásobný šampion z posledních dvou let, obecně prostě sledovaný tým, že všichni mluví o tom, jestli to dokážou po třetí nebo ne. A taky tam máš český kluky, Ondru Paláta. Honza Ruta teda odehrál podle mě jenom první utkání té série. Ale i tak, a do toho ještě, to bylo jako neskutečný ten zápas. Skončilo to 2-1, gólů moc nepadalo, ale opravdu to asi bylo těma golmanama, protože Vasilevský to víme, že je prostě jako skvělý golman. Letos trošku jako za očekávání v playoff měl horší čísla, ale v tom utkání byl jako neskutečný. A na druhé straně Campbell, který mi přišlo, že to byl schopný zavřít úplně stejně. Takže to byl i souboj jako golmanů, souboj skvělých hráčů, do toho ještě Češi. Super. Ten Vasilevský, on má snad bilanci po prohraném zápase playoff, tak ten další zápas 17 v řadě jich snad vyhrál. Vedlo to nám to 3-2 na zápasy? Toronto bylo vždycky o krok napřed, no, takže vedlo. Tak podle mě on má bilanci, že když prohrál playoff zápas, tak ten další zápas 7x v řadě vyhrál. 17x v řadě vyhrál. Ale hlavně posledních 5 zápasů, ve kterých v těch sériích Tampa postoupila, tak tam vždycky vychytal shutout. V těch postupových zápasech. A teď to nebylo. V tomhle posledním ne, dostal jeden gol, ale v těch předchozích 5, což byly 4 loňské série a do toho ještě jedna z předchozího, tak tam měl vždycky 0. Stat guy. Stat guy.
No, no. Mě to Toronto trochu líto, jako já oceňuju tu Tampu, protože opravdu taková ta dlouhodobá práce je tam znát, se tlemíš. Jak se ani Vegy s Aničkou tady si pustili radši to mistrovství světa, že by tady poslouchali nějaký keci o mistrovství světa. Koukaj ty krabe na rakušáky tady. Jde to jenom Rakousko. No, protože to bude 1-1 za chvilku. Nebuď negativní, prosím. Já jsem to pomněl. A bylo tam, a není to gól. No, každopádně je mi to Toronto trochu líto, protože fakt jako ten ofenzivní talent je tam obrovský a že ten 7. zápas už prostě se může zlomit na jednu a na druhou stranu. Na druhou stranu zase klobouk dolů prostě před tou Tampou, jak to dokážou zvládat rok co rok, že odejdujem hráči, on odešel ten Coleman a ještě někdo odešel. Ty dva tam byly, Coleman a no. Goodrow, jo. Tady to a Gord odešli, že? Tady ty všichni tři odešli před sezónou. A teď tam mají se noví hráče, a přivedli toho Hagla, Nick Paul, že ty ho přivedli, ten přišel z Otavy podle mě. Z Otavy, ale hlavně Nick Paul dával teď první dva góly v playoff v kariéře, protože hrál první playoff. Tam jsem si zase na to vzpomněl, protože Stamkos před tímhle utkáním říkal, že Game 7 si prostě musí zažít, co těm mladým klukům v kabině máš říct. Jsou to extrémní nervy, ale musíš do toho jít tak, že si to užiješ, protože to je zápas, kde se rodí hrdinové a kde může vyniknout jako i no name. A přesně to se potvrdilo a Nick Paul dva góly. No a je to, že ona Tampa vyměňují pryč ty výběry v draftu, vždycky berou nějaký zkušený hráče a evidentně ví, co dělají, no. A jsem zvědavý, jestli dokážou to završit letos třetím vítězstvím. Na koru, tak teď jdou na Floridu, to bude hezká série. No. To bude hezká série. A obecně je pecka, že teda podle mě tři nebo čtyři série byly do 7. zápasu? Čtyři. No. Určitě, nebylo jich 5 dokonce. No já to teďka takhle z hlavy nevím. No. Každopádně určitě. Prostě... Toronto Tampa, New York Rangers Pittsburgh, Calgary Dallas. Los Angeles Edmonton. Ne, to bylo 4-2, ne? 7. zápas, podle mě. No nic, už jsme se v tom zamotali, ale... To jedno. Každopádně, hodně 7. zápasů a opravdu ten zábavní faktor toho je obrovský. No, ale hlavně Florida na začátku té série s Washington vypadala, že je před vyřazením. Taky, že jo, jako... President's Trophy, nejlepší tým základní části. Navíc oni vyhráli, kromě posledních pár zápasů, tam jim to třeba nevyšlo, že v posledním zápase dostali 2-10 od Montrealu. Ale tam už jako nehráli takový hráči, i jako Radko Gudas, tam si to šetřili. Ale předtím oni vyhráli 13 zápasů v řadě. Vypadalo to, že ještě jako zdokonalují tu svoji hru a šli na Washington, který asi nebyl jako takovým favoritem, ale Washington ved 2-1 v té sérii. Hmm. A vypadalo to, že ta Florida je jako nervózní, že poprvé v sezóně pod větším tlakem, že nevědějí, jak si s tím mají poradit. A nakonec teda se tam zase něco přeplo a oni to zlomili, ale teda byl to větší boj, než jsem čekal. Podle mě ty poslední tři zápasy musela Florida otáčet. Hmm. Carter Verhaeghe dával vítězný gol v těch posledních třech zápasech. A jako ukázala se ta zkušenost, protože Ovečkin a spol mají pořád jako spoustu hráčů z toho vítězného kádru 2018. Hmm. Ale Florida prostě zabrala. No. Ale jak říkám, byl to větší boj, než jsem čekal teda. No, já jsem se bavil s Andrejem Šustrem, on už je zpátky v Plzni. My jsme právě koukali spolu na 7. zápas Carolina Boston. Původně jsme plánovali, že si ještě pustíme tam pustím Torontem, ale to už jsme nevydrželi. Hmm. No to bylo v dobrým čase, ne, ta Carolina? No, hrali od 11:30 a vlastně odpoledne hráli naši s tou Británií. Takže jsme si jako dali taký hokejový odpoledne, ale prostě už jsme, podle mě on jel domů po té druhé třetině toho zápasu Carolina Boston, protože jsme byli unavený. No každopádně jsme se o tom bavili v té sezóně a on říkal, jako, že on tam se letos do Ameriky vrátil po dvou sezónách v KHL a říkal, jako, že ty první, že ten kemp v pohodě, kemp v pohodě. A pak začaly jako ty přípravné zápasy a ty první přípravné zápasy většinou hrajou ty hráči s farem. Vždycky tam třeba 2-3 hráči z NHL a hodně ty hráči s farem a samozřejmě čím blíž si jako tomu začátku NHL, tak tím víc je tam těch hráčů, co hrajou prostě pravidelně NHL a dlouhou dobu. A on říká už krátce před tím začátkem základní části, že hráli právě proti Floridě a říkal prostě, když tam na něj nastoupili ten Barkov s tím Jonathan Huberdeau, říkal, že tak to úplně, co, jsou tak odstřelený prostě od toho zbytku, že si jako uvědomil, že je v nějaké jako hodně lepší soutěži, než byla ta KHL, no. Hmm.
Takže a ten Barkov, mě se líbí ten Barkov teda. On vypadá, že jako nebruslí, tak jako on i trochu jako nevypadá, on není těžkopádný, ale je takovej, že on není takový, jako že by mrskal nohama, spíš v tom skluzu, tak jako v klidu všechno. A fakt je výborný teda, no. To je síla. No. Z českého pohledu bych ještě zmínil Carolinu Boston, tam taky v podstatě jsme měli kluky, kterým asi jako fandíš. Já těžko jako se rozhodnou, komu to přeješ víc, jestli Caroline nebo Bostonu. Neči teda jako pokračuje dál, propastu to končí. A zaregistroval si jako ten rozhovor, který s ním dělali novináři po zápase, potom co mu skončila sezóna. Ne. Tak oni se přesně zeptali tam na ten moment, kdy přišli s manželkou o toho syna, nebo o syna? Bylo to tak, doufám. Ne, musel to miminko, no. Jo. A tohle byla třeba jako věc, kterou já když si uvědomím zpětně, tak my v průběhu sezóny nám občas z NHL jako píšou, že tím, že to jako televize vysíláme, tak nemáme zapomínat na to, že máme k dispozici rozhovory s nějakýma hráčema NHL, který si vybereme. A že když si řekneme o nějaký jméno, že oni přes PR-ko jsou schopný s tím klubem přímo domluvit nějaký rozhovor, kde on si prostě sedne přes Zoom a ty třeba 10 minut s ním jako dostaneš, jako vysílatel. A vím, že když jsme prosili o Davida Pastrňáka, se kterým to teda nakonec nevyšlo, byť on jako byl ochotný a Boston byl taky ochotný, tak hned první, co tam padlo je, ptejte se jenom na věci kolem hokeje. Hmm. Tenkrát to bylo jako čerstvější, protože to bylo v rozitý sezóně, ale jinýma slovama, neptejte se na tohle. Není to úplně v pohodě. A ty novináři se ho tam na tohle z toho zeptají. Je to video, který jsem přesděloval na Twitteru, dával ho tam Honza Eichler. Pasta na to odpověděl jako naprosto skvěle, senzačně, hodně emotivně teda, ale nikoho do háje neposlal. Extrémně náročný to u něj musí být, ale zase... Že to bylo po tom zápase, co vypadli, tak potom hned se na tiskovce se ho zeptal? Nejsem si jistý, bylo to, vypadalo to jako v mixzóně, nevím teďko, než to fakt bylo vyloženě po tom zápase, ale asi jo. Že mě to zpátky přivádí na tu myšlenku, bavili jsme se tady o tom, jaký je vlastně rozdíl mezi NHL a třeba extraligou, kde mi přijde, že ty novináři, jak se jako říká, jaká je úroveň tam a jaká je úroveň tady u nás, že to může být jako naprosto to samý, třeba jako nejli horší občas. To, co tam některý ty novináři jako vymyslej. Nevím, no, já to jako asi... Jako i z hlediska nějakých antipatí, teda antipatí, nějakých těch, když seš na někoho napojený, jak se tomu říká? Empatie, no. No, já jsem mě zajalo teďka po jednom tom Tampa-Toronto série a podle mě to bylo po jednom zápase, Toronto bylo lepší po základní části, že jo, začínalo se v Torontu. Říkal? A podle mě po třetím nebo čtvrtém zápase, který se hráli v Tampě, tak na tiskovce po zápase, tak novinář se ptal Sheldona Keefa, trenéra Toronto, proč začínal první bully zápasu, když věděl, že ta budova bude tak jako hlučná, svýho nejhoršího obránce. A Sheldon Keefe mu říká, a kde je podle tebe náš nejhorší obránce? A on říká, Justin Hall. A Sheldon Keefe tak jako kývnul hlavou a říká, to je váš názor. Hmm. Úplně jako, ale... A odpovím na to aspoň. Jo, odpovím mu na to, no. Ale jako to prostředí prostě je úplně jiný. A já teďka nedokážu to úplně pojmenovat, v čem jsou ty rozdíly. No, nevím, jestli tady je ten rybníček jako strašně malej. Jo, že my jsme dneska nahrávali s Patrikem Augustou, to je díl, který vyjde příští týden, a ten říkal taky, že mu chybí třeba v hokejovém prostředí jako ze strany médií, jako kritika hráčů. A já vlastně nad tím, jak to říkal, tak jsem nad tím přemýšlel, jestli třeba my jsme moc velký roztleskávačky, jo. Já si to nemyslím úplně, no, zase jako, nevím, no, to já vlastně, mně to asi přijde v pohodě od toho novináře, no, ale dokážu si potom představit, že ten trenér má antipatie vůči tomu novináři, no. Ale trochu mi to přijde přípustnější v té Americe, no, v té Kanadě, protože to je prostě obrovský kolos, že to se hraje přes celý kontinent, ten rybníček fakt není tak malinkatej. Jo? A přijde mi, že tady si to ty novináři úplně nemůžou dovolit. Já jsem se bavil vlastně s lidma ze sportu, z deníku Sport, který píšou o fotbale a oni říkali, no my máme prostě teďka problém, jo? S námi už se nechtějí bavit na Slavii, protože mají pocit, že je moc kritizujeme, nechtějí se s námi pomalu bavit ani na Spartě a to ještě Spartu vlastní Křetínský a ten vlastní i deník Sport, že? Czech News Center. Jo, že fakt jako by tady ta země je tak malá a ty sportovní prostě komunity těch jednotlivých sportů jsou ještě menší, že je těžký tam být takhle otevřeně a přímo kritický.
bez toho, aby člověk nestratil třeba přístup nebo ochotu těch respondentů do budoucna. No, tady mluvil jako spíš o tom faktu, že během zápasů, co se týče komentátorů, a pak možná i těch reportérů, že ta kritika naopak je někdy až příliš velká. Že místo toho, aby řekli, že ten útočník skvěle objel obránce, tak radši kritizují toho obránce. Že v NHL umějí udělat tu show přesně tak, že tam celou dobu budou jenom chválit a pozastavovat se nad tím, jak skvělý góly padaly, jak skvělý kličky byly. Teď i nedávno jsi mi to říkal ty, že během rozhovorů extraligových, ty jsi vždycky byl vzatej na rozhovor, když se ti něco nepovedlo. Místo toho, aby si vzali z druhé strany toho člověka, kterýmu se to povedlo. A to je tady pořád, jako mi přijde. Když řeknu na jedné konkrétní straně, že jsou dva vysílatelé, že jo? Jako, že to dělá česká a mě. Že česká vyloženě se... Přesně. Česká si vždycky vezme nějakého hráče, aby ho zkritizovala. Spíš. Já bych to také nepaušalizoval. Já si myslím, že máme takový jak nějaký útržky, že já bych to také prostě nebral jako pravidlo. Asi se to v minulosti stalo, ale nevím, já tím přemýšlím. No, tak Patrik Augusta říkal, že se mu na jednu stranu jakoby nelíbí, že třeba se soustředí, jako, že se v tom komentáři někdo soustředí na ty negativní věci místo na ty pozitivní. Jo, on si třeba možná taky malinko jako protiřečil, že zároveň potom ti řekne, že jako není kritika těch hráčů. Jo, já vím, že on to nemyslí tak jako, že to se ta pravda je trochu, nebo to, o čem on mluví, je trochu někde mezi. No. Ale jako dokážu asi přiznat, že ač nerad, že jako když se někdo má kritizovat, tak se nad tím jako důkladně zamyslíme, jakým způsobem to je podaný. No. A v té Americe to se s tím možná trochu víc nepářou. Teď je otázka, jestli vy si posuduje, jestli my jsme při posránci, bo jak to vlastně je, no. Je to hrozně těžký, no. Když už zase dostal si taky pochvalu za to, že se s tím nesereš a že to je dobře. Od Ondry Novotnýho. Což by takhle mělo být, ale i asi potřeba to udělat správně. Já to říkám několikrát. Prostě já si myslím, že třeba, když vemu jako tu pozici toho televizního experta, hokejovýho, tak jako my nejsme tam rozleskávačky. Jo, ale zároveň prostě je strašně lehký tam na někoho plivat, být jako ostře kritický. Já jsem v těch situacích taky byl a udělal jsem pravděpodobně horší chyby než řada těch hráčů, kteří to dneska hrajou. Jo, ale prostě my tu chybu je potřeba identifikovat bez toho, aby jsme toho hráče schodili. No. Tak. Dneska máme pro vás dva rozhovory, teďka přijde ten první, já jsem si povídal v týdnu, kdy v sobotu vlastně, před tím hokejem, jsem si povídal s Ondrou Kovařčíkem, útočníkem, už bývalým útočníkem Třince, přítelem našeho programu, o tom, jak probíhala pro ně letošní sezóna, jak probíhalo playoff, jak se hraje pod Vencou Varaďou a samozřejmě i o tom, že s bráchou Michalem podepsali teďka smlouvy do finského mužstva Jukurit. Takže bylo to opravdu moc zajímavé povídání a nebudu to dál prodlužovat. Pornil se usaďte, Richard kouká na hokej a tady je Ondra Kovařčík. Je mi ctí u nás zpátky v podcastu Bomby k tyči. Moc hostů tady víckrát nebylo, ale Ondra už je tady, ty jsi po druhý nebo po třetí, Ondro? Po druhý. Každopádně, vítám tě zpátky a je mi ctí tě přivítat jako trojnásobného extraligového šampiona. Vítej zpátky v podcastu Bomby k tyči. Ahoj, já díky moc za pozvání. Teď, když to řekneš takhle, tak to zní hodně hezky. No. To zní moc hezky, podle mě. Když si víme, že teďka ti bude 27, že jo? To máš ještě hodně hokeje před sebou. To no, ale už někdo, já jsem četl nějaký rozhovor s tím, s Koukalem, nebo ne, vůbec Koukalem, s Mírou Formanem, který první sezónu snad na Spartě byli hned do finále, nebo nějak jako byli vysoko a si myslel, že to bude hrát každý rok a dostali se tam až teď, jo. Tak ty máš kolik finále si bude hrát? Ty máš 4 finále? A 3 tituly? Jo. U tebe to skoro platí, že jsi to hrál každý rok. No, každou sezonu, co jsem jako hrál Vášku, tak jsem byl v finále. No. To je slušný. A ten vlastně jeden rok, co se nehrálo, tak to skončilo playoff, že to se nedohrálo. Jo. A tam to taky smrdělo tím, že byste byli nahoře. Tam to vypadalo hodně dobře, tam vlastně byl ještě Vojtek tady byl a si pamatuju, že tu sezonu jsme dohrávali v jako fakt dobré formě a jsme se těšili na to playoff, no bohužel. No. Ondro, na začátek mám dvě omluvy. Za prvý se tě omluvám, že jsi na ně musel čekat.
Ondra mě čeká, podle 20 minut na mě čeká, měl jsem zpoždění, takže to se ti omlouvám. A v další řadě se ti musím omluvit za mě i za Richarda, když jsme vyjmenovávali přátelé programu Střince, že jsme na tebe a bráchu zapomněli. Já nám to hned ty říkal, že jste na nás zapomněli a potom si někdo po půl hodině vzpomněl. No, jako vaštíky jsme tam jeli. Ale to nějak přežiju, to je v pohodě. A já jsem dnes týmu psal, jestli nechce přijít nám do bomb, tak mi říkal, že bych chtěl přijít, ale že neví, jestli přijde, když jsme zapomněli na jeho parťáky z útoku. Jo, to se stane, to je v pohodě. No, nebude brácha naštvaný, že jsme nevzali jeho a vzali jsme tebe? No tak jako psal mi, že jo, ale si myslí asi, že furt, že se na něho zlobíš, nebo něco, že ti ukradl ten vtip, no, tak jako, jo, tak se mě tam ptal někde, mám to tam dát, nemám to tam dát na ten Twitter, a říká, tak tam dej, na to bude v klidu. Pak jenom mi říkal, ty děj se, kolik mám lajku, 200, 300, tak to tam skákalo, ty vole, furt mu tam pípal telefon, takže díky tobě se stal Twitterovou celebritou na chvíli. Ty jo, tak on má ty lajky, protože díky tomu, že on moc taky netweetuje, viď? Ne, netweetuje. No, tak měl hodně lidí radost, že se do toho pustil a on to zase uspal potom, ne? Jo, říkal, ty něco tam chtěl zdávat, jako jak byl na ten vlně úplně, jsem tam chtěl dávat nějaké takové věci, ale asi ho to přišlo. No, Ondro, jak probíhaly poslední, já nevím, ty dva týdny od toho, co jste vyhráli? Jaký byly oslavy, kde jste všude byli a jak jste si to užili? No jako bylo to náročné celkem, že nevím, jsme vlastně ve čtvrtek v noci, nebo v pátek ráno jsme přijeli asi v 5 nebo 6, všichni úplně hotoví a tak se ještě někam potom šlo, ale na druhý den se to zase nějak nastartovalo a potom myslím, že třetí den v kuse jsme jeli s hodně klukama i s ženama a s dětma do takového hotelu do Endemitu, co je v Beskydech. Tak tam to bylo taky krásné. Jsme tam byli jako spolu, měli jsme jako společnou večeři, takže oslavy byly hodně hezké. No. Náročné, ale stalo to za to. To plivo vypadá, že jste šli normálně jako fakt bez zaváhání, že mi přijde, že jste snad jako na moment jste nemohli mít v hlavě, tyjo, možná by to tady nemuselo vyjít. Nebo třeba v tom finále proti Spartě, třeba ty konkrétně měl jsi nějakou myšlenku, že toho tomu bude extrémně těžký? No, všechny ty série byly těžké, na to vypadá 4-0, ale my jsme, tyjo, každý zápas byl o gol prostě. Snad nebo kromě pár zápasů. Takže jako... Tak jsme čekali na toho soupeře, tak jak jsme jako doufali třeba, že ta Sparta, že by se víc potrápila, aby potom měla mít sil nebo něco, protože my jsme byli úplně rozbití po těch sériích. A jako s tou Spartou ten první zápas jsme vyhráli a jako říkal jsem si, že to bude hodně těžké, když jsme prohráli ten druhý a jeli jsme tam, tak jsem jako, to byla taková první, že jsem si říkal, že možná, že budeme muset zabrat teda u nich. Že jsme věděli, že tam přijde 17 000 lidí a že tam bude skvělá atmosféra a bude to u nich těžké, ale naštěstí jsme aspoň ten jeden zápas zvládli a důležitý byl potom ten pátý zápas. No. Tam nevím, co se stalo jako se Spartou, protože to byl asi jeden jako pro mě nejlehčí zápasů v playoff. Jako. To je ta sedmička u vás. Prosím? To je tak, jsem dali tu sedmičku u vás. Jo. Tam, no. Nevím, buď jsme hráli tak dobře, nebo ani tak špatně, že ne. Oni tam udělali strašné chyby, no, tam, no, prostě my jsme to mluvili několikrát, asi nemá cenu tady Spartu hodnotit. A Ondro, já jsem, jako teď už myslím si, že můžeš mluvit trochu jako uvolněněji teďka, tím, že vlastně ty odcházíš z Třince, Vence Varadě taky skončil. Já ti řeknu, jak to působí na mě zvenku, ten váš systém, celá ta vaše sezóna, jo, a ty mi řekni, jestli toto pro tak je, nebo prostě mě prosím tě pouprav. Na mě to působí, že samozřejmě, že Vence má tu taktiku založenou primárně na defenzivě. A že nedělá prostě rozdíly mezi hráčema, ať je to nějak ofenzivní hvězda, defenzivní hráč, že všichni musí do posledního puntíku dodržovat ten systém. A přišlo mi to, že to tak bylo od prvního zápasu sezóny. Já jsem třeba slyšel, že jakoby na Spartě třeba do nějakého prostě 40. kola v podstatě neřešili defenzivu. Jo, a před playoff si začali říkat, OK, měli bychom se trochu víc zaměřit taky na bránění. Ale mně přijde, že u vás to bylo od prvního kola. Věřím tomu, že někdy to pro vás muselo být i otravný, když jste hráli třeba proti slabšímu soupeři, chtěli jste trochu si povolit. Ale mám pocit, že Vence Varadě byl pořád na vás strašně důrazný, abyste ani na vteřinu nepolevili z dodržování toho defenzivního systému. Jako jo, je to, jak říkáš, prostě
od prvního zápasu vlastně, my jsme si prostě říkali, že my hrajeme ty od prvního zápasu play-off hokej. Že prostě celou sezonu jsme hráli tak, jak jsme hráli potom i v play-off a zase to pro nás nebylo jako těžké přepnout, jo, potom. I možná to potom jako rozhodlo, že ve výsledku s tou Spartou, ale Venza prostě po nás, po každém hráči prostě vyžaduje v každém, každý den prostě 100%. Nejde, aby někdo na tréninku prostě povolil. Tam prostě povolíš a on si to hned všimne. No, kolikrát jedu na druhé straně na tréninku, vystřelím, netrefím bránu a Vence na druhé straně si říká, tak to neviděl, to je v klidu. A pak za mnou přijede a řekne, ty musíš trefovat bránu, jinak prostě hráš goly, že? Tak já říkám, to není možné, jak to mohl vidět, že tady toto. Takže jako on hodně, hodně fakt dbá na každý detail. Tak furt jako na tom tréninku i v tom zápase víte, že nesmíte nic vypustit, protože když něco vypustíš, tak Vence on si toho vždycky všimne nebo něco a řekne ti to, je to na videu nebo něco. A no, jako nemyslím si, že to je něco špatného nebo tak, protože jak jde vidět, ty výsledky prostě on má. A my můžeme prostě říkat, co chceme, že se nám to nelíbí nebo být jako nespokojení, ale když se potom podíváš jako na ten track record, tak asi to je tak, jako má být prostě, aby ten tým byl úspěšný. A někde no a... někdo to výborně shrnul, jsem četl nějaký článek a že Vence je ten člověk, kterého 364 dní moc nemusíš, a potom ten 365. den, když zvedneš ten pohár, tak si řekneš, tak asi to dělal dobře, no, tak má být. No to byla moje navazující otázka, no, že kolikrát sezóně si dokážu představit, že já mám třeba svou zkušenost, jak jsem byl dlouho v Brně, tak v Brně byla obecně jako taková jako pohoda. Jo, tam, když se povedlo, že se v úterý někde vyhrálo, tak prostě středa byl dobrovolný trénink, svačina v šatně, já nevím co. A pak jsem přišel do Plzeň na tu můj poslední sezonu a tam tohoto neexistovalo. Já si pamatuju, že my jsme tenkrát vyhráli nějaký úterý v Boleslavě a já přišel ráno do šatny, čekal jsem dobrovolný trénink, jo. Takže nepůjdu, to ti budu povídat. Měl jsem nahrávku, byl jsem na hrušce. Jo, a prostě a trenéři přišli a hned v šatně takový jako dusno, takový jako napětí se udržovalo pořád, jo. A mě to samozřejmě vadilo. A dokážu si představit, že u vás takových jako situací muselo být několik, že opravdu to, jakože často si říkáte, tyhle ten Venca, co furt dělá, tyhle, ať nám dá chvilku pokoj. No, jako je to tak, jak říkáš, prostě já jsem to vždycky cítil tak, že prostě ty musíš být furt, jak kdyby nějak napjatý, jako aby furt jako rval na 100%, že on prostě jsme se nemohli, on nechtěl, se uspokojíme sami se sebou. Prostě když jsme vyhráli třeba 10 zápasů v řadě, prostě neexistovalo, že by byl nějaký jako trénink na pohodu. Ten se absolutně nesnaší, nebo nechci za něho mluvit nebo tak, ale Vojí to říkal, že my nehrajeme na pohodu, nebo netrénujeme na pohodu, my hrajeme v pohodě. A to je jako velký rozdíl pro něho. Takže jako u něho nic na pohodu prostě dělat nejde. No, tak. No a on vás trénoval už v juniorech, že on se vám, vy s ním máte titul i v juniorech? A sleduješ, jakoby byl, měl vlastně tady ty zásady, tu defenzivu a tady to všechno už tenkrát, nebo se to v něm vyvinulo během té jeho trenerské kariéry? No já myslím, že tehdy to ještě tak jako nebylo, no, že úplně jako podle mě jiný trenér teďka, než byl předtím, než byl první rok třeba v Tomáčku. No, každý rok se prostě kdyby na sobě pracuje extrémně a každý rok si myslím, že přišel s něčím jiným, nebo že se jako furt jako někam jako chtěl posouvat a i tu naši hru. Takže třeba i z nějakého rozhovoru jsem zachytil, že vlastně to finále první, co jsme prohráli s Brnem, tak my jsme hráli jak kdyby útok jako hodně a Brno právě hrálo za Andoura a čekalo na ty svoje šance. A takhle nás vlastně porazili to první finále. A někdo právě psal, že Vence si z toho vzal příklad a od té doby jak kdyby hrajeme tak, jak hrálo Brno tehdy v tom playoff. Takže já si myslím, že možná i že tam si vzal nějakou tu prostě inspiraci z toho, jak oni hráli proti nám a že byli úspěšní. A i když my jsme byli, co si pamatuju, ty zápasy jako lepší než Brno, aspoň opticky nebo jak to mohlo vypadat, tak ale prohráli jsme 4-1, že tu sérii. Takže prostě tady ten hokej možná nevypadá tak hezky, ale funguje. I jsme to mohli vidět na olympiádě, že Finňáci hráli přesně takhle, jak my podle mě. No a je to tak, že vy potom vlastně jakoby trpělivě prostě čekáte na to, na tu přesilovku nebo na to jedno zaváhání soupeře. Přece v playoff podle mě jsme dělali spolu rozhovor, nějak, tak to byl první nebo druhý zápas a ty jsi mi řekl, že
Vám bylo jedno v tom prvním zápase, kdy vlastně jste prohrávali, první zápas v finále proti Spartě, kdy jste to otáčeli v poslední třetině, že jste si říkal, že vám je jedno, kdybyste měli prostě 14-15 střel na branu za zápas. Je tam třeba jako ta myšlenka, že nestřílíte na brankáře zbytečně, abyste ho nerozchytali? Ne, to ne. To bylo, to ne vůbec. Ale Vence, on to prostě, nebo vždycky si nám jako tak ze srandy říkal, že prostě že radši bude hrát na 0-0 a vyhráme na jezdy a bereme 3 body, než dát 5 gólů a prohrát 6-5. Takže taková je to prostě mantra, jako já musím prostě fakt říct, že se týče té defenzivy nebo té celoplošné hry, tak jsme se neskutečně někdy posunuli celý tým od toho prvního roku. Že mi přišlo, že když, jako, když to vypadá, že hodně bráníme, tak my to střední pásmo jsme tak dobře zvládnuté, že my jsme strašně málo hrali třeba u nás v pásmu. Že si nevybavuju jako moc zápasu, kdybych byl jako pod zámkem u nás v pásmu předtím, jak už jsme to rozbili na začátku. A potom vlastně jsme hráli takový styl, že prostě jsme chtěli hrát co nejméně u nás v pásmu. Když jsme všechno se snažili dávat hned ven, protože že člověk, když udělá chybu v obraném pásmu, tak to smrdí víc, než když udělá ve středním pásmu. Jasně. Takže my jsme se soustředili jako spíš na tohle, ale tak jako to, že prostě hrajeme trpělivě nebo že čekáme to, jo, my jsme nechtěli hlavně tu hru nějak otevírat, prostě hrát nahoru dolů s nikým. A, ale jako, že my jsme hráli furt stejně, ten systém hry, ten styl hry byl furt stejný. A třeba, a když mu tady ten první zápas teda proti Spartě ve finále, tak prohráváte 1-0, 0-1 a je třetí třetina. A je tam už jako pokyn v té třetí třetině, OK, malinko to otevřeme a jdeme se do toho tlačit? Jo, nebo... to jako, no když už, když prohráváme a třeba nevím, o 2 góly ve druhé třetině, tak už se něco trošku změní, takže prostě můžeme hrát víc ofenzivněji. Asi nebudu říkat detaily nebo něco, aby... Jasný. A, ale jako, no, otevřeme to určitě víc, nebo víc jdeme, i my to jako cítíme, že když prohráváme a víme, že musíme teďka hrát, tak hrajeme úplně jinak, než jsme hráli do té doby, no. Tam fakt jako byly okamžiky, kdy to fakt má vypadalo, že jste si takhle jako přepli a normálně najednou jste strašně začali tomu toho pro toho protivníka tlačit. Jo, asi tak může být, no. Jako, to se těžko popisuje, no, jako... My bychom chtěli hrát furt, jakože furt hrát takhle, ale tak to prostě jako třeba jako možná ani nefunguje, nebo ta hra je taková, že když ten tým má to momentum, tak se hraje prostě daleko jinak, než když prostě, že dostane 2 góly po sobě. Je důležité vždycky, co jsme uměli, že jsme prostě furt věřili, že to dokážeme zvládnout. Když se prohrávali 2-0, tak jsme věděli, že když jako trošku, jak bych to řekl, trošku půjdeme do toho útoku, že my ty góly umíme dát i tak, že... Jasný, jo. No a Ondro, asi tak jako, nevím, samozřejmě gratulace k titulu, ale vy s bráchou odcházíte na své první zahraniční angažmá do švédského mužstva Jukurit. Bude tam byl loni Šimon Stránský s Mladým Zábrdou, ne? Budou tam taky ještě? O Šimonovi nevím, ten ještě nemá podepsáno, ale Libor tam zůstává, no, mladý. Byl jste s nima nějak v kontaktu během sezony, když se tady ta nabídka pro vás objevila? Jo, určitě, my jsme jim hned psali, jako jak to tam teda vypadá, když jsme měli hovor s trenérem tam, jestli, že nikdy člověk neví, jestli to, co říká trenér, nebo to, jestli to jako tak má být, jo, nebo co tak je, takže jsme jim hned psali a Libor se Šimonem nám říkali, že všechno super, že tam to prostě funguje výborně. I vlastně agenti mluvili s panem Zábranským starším a ten taky, ten tam byl na pár týdnů se podívat a říkal, že to tam funguje super, takže jako jo, no, Libor nám říkal, že za ním byl právě trenér a ať nás přemluví, ať tam jdem, takže jo. Jako bylo, pro nás bylo i důležité, že prostě jsme fakt cítili z nich, že nás tam chcou, no. Že to jako pak nebylo, no, pro mě. Ne, povídejte. No, že to fakt nebylo takové, jako, no, tak, jako, tak přijďte a uvidíme. No. Že prostě fakt, no. Jako, jsme z toho měli takový pocit, že nás asi jako fakt jsou. No, že to bylo jako fajn. A kdy v sezóně jste to řešili? Někdy před Vánocema už bylo jak kdyby de facto hotovo. No. Oni tam prostě ty kontrakty podepisují strašně brzo. No, že oni chcou mít ten tým co nejdřív hotový, no, na ten celý rok. Že to se nešlo jak kdyby čekat deal. No. Jako měl jsem třeba, nebo jako ne, strach, ale takové nechtěl jsem, aby se o tom moc ví, že, nebo mluví, protože takové ty keci, že jdou pryč, že jim to je jedno, jak to tady dopadne, nebo tak. Ale jako, tak to jako nebylo naštěstí vůbec, to skoro se to vůbec neřešilo přes sezonu a
jsem rád, že i tak jsme dokázali, že když jsme byli podepsáno jinde, že jsme dokázali vyhrát, že nám to jedno není. Tohle během play-off v Radegast to mě to věděli všichni, ale. Já jsem to. Já jsem si to pamatuju, že jsme to nějak podepsali a už mi to někdo říkal, že přijdeme do Finska. Říkám, není možná, že to vědět. Jako. No. Malé město, no. To je malé město, no. A my jsme byli, já už si teďka nepamatuju, na který, podle mě jsme tam byli i na, jestli tam byl už i na semifinále, já si teďka nespomenu. Ale vždycky jsme tam, jak tam jsem se spávali, šli jsme do Radegastovny, tak to tam hned všichni hlásili. No, tady ten odchází, Kovařčíkové jdou do Finska, všichni to tam věděli já, už. Já vždycky všechno, to je sranda tady. No. No a prosím tě, Hondro, jak se stalo zase, že jdete oba dva s bráchou? No. Že jako nás agenti prostě připravovali na to, že se může stát, že nebudeme spolu a my jsme řekli jako, že OK, že to prostě jako bylo by to sice hezké, ale ten život prostě, že když se budeme muset rozdělit, tak se nebudeme jeden druhému bránit v nějakém štěstí. A, ale nějak se to sešlo, že nás zrovna mohli vzít oba dva, nebo že nás chtěli oba dva, tak říkáme, no tak klasika, no. My jsme paket prostě furt spolu a jim se možná i líbilo, jak hrajeme spolu, že jim budeme se do toho systému oba dva a tím, že se známe a že hrajeme spolu dlouho, tak možná i to rozhodlo. No, no a vy umíte anglicky dobře oba? Já si myslím, že obstojně celkem. Jo. Teď jsem posledních pár dní už jsem si stáhl Duolingo a jedu i to finštinu nějakou, takže. I finštinu, jo? No. To je trochu složitější. A jako jenom nějaké základy, jim něco. No a jak tam oni fungují v tom klubu? Trenér jede anglicky nebo jede finsky? No, kluci říkali, že normálně říkám, mluví třeba finsky nebo tak, ale že vždycky všechno přeloží. To se nevím, jestli víš, tam trenuje Olli Jokinen, jako bývalý hráč. Trenuje Olli Jokinen, jo? Jo. Jsem no, asi skoro 1000 zápasů NHL, takže jako jo, ten mluví normálně anglicky na ty hráče. Tam je pár cizinců, tam je, takže normálně tam fungují v angličtině, takže není problém. No. A oni tam mají radit Čechy, ne? Tam byl, nebo tam i Kubo Galvas? Jo, byl, no. Přímo v tom klubu. Jo. Ale říkal, no, že Oli říkal, že vždycky rád hrál s Čechama, rád s nima chodil do hospody, že má rád Čechy, takže to je super. To je hezký. No a ty jsi teda říkal, my spolu nahráváme teďka v sobotu 14. května a ty jsi říkal, že zítra teda letíte do Finska poprvé do toho Jukuritu? Jo, letíme tam na týden, no, oni už trénujou, teda letní přípravu. A oni tam fungují tak jako, no, jakože individuálně, ale trénujou jak kdyby spolu. Ale tím, že my jsme jak kdyby z Česka, tak chce, aby jsme přiletěli na týden, aby jsme viděli, jak tam funguje poznat město, kde budeme bydlet a tak a hlavně vidět, jak oni trénují, jak fungují ty tréninky, aby jsme věděli, co máme potom dělat. Oni nám potom všechny plány budou posílat nebo pošlou, ale jsou prostě, aby jsme tam aspoň na ten týden přijeli a věděli, jak se ty cviky mají dělat nebo jaká je ta filozofie jejich. No. Takže takový aklimatizační pobyt. Chápu. A kde, Ondro, kde je ten Jukurit přesně? To je asi hodinu a půl nebo 2 hodiny severovýchodně od Helsinek. No. Můžu najít na mapě, když tak. Jo, tak já to tady teďka googlu, ale zadám teda Jukurit a vyjíždím jenom hokej. Mikeli. Jukurit Mikeli, tam město se jmenuje Mikeli. Jo, město Mikeli teda, jo? Mhm. Okej, okay, už na to koukám. To asi není nic velkýho, ne, když to vidím. Ne, já jsem právě, já jsem jako upozorňoval, že trenér, že to je malé město, že tady toho moc není, ale jako, že takové jako útulné a my říkáme, tak my jsme Střince tady, to je taky jako nic tak extra není, takže pro nás jako možná i lepší, že jo. Jasný, no, jasný. A vy jste to tak jako uprostřed, že to bude možná i docela pohodlné cestování, ne? Asi jo, že jsem se na to moc tak jako nezjišťoval, kde to kde daleko tam, já jsem akorát nějaké město je jako nahoře, já nevím, co to je, jestli Karpat nebo tak, to je trochu dál, ale jinak je to všechno celkem blízko. Jasný, no. No a Ondro, řešili jste třeba nějaké jiné možnosti ještě během sezóny? No tak my jsme se rozhodovali, že nám končila smlouva letos a naše kdyby priorita byla zkusit teda zahraničí, pokud by to vyšlo, ale jako pokud by to nevyšlo, tak naše další jako hlavní byla to zůstat jako prostě tady v Třinci, no my jsme jako nechtěli jít jinam, protože jsme si říkali, jako kam jinam jako jít do lepšího týmu prostě, že jo, než tady, to jako nedávalo pro nás žádný smysl, no. Chápu, no, chápu. A ono hlavně tím, že se to podepsali před Vánocema, tak to možná jako vzalo vůbec nějaký další možnosti, protože třeba jako před Vánocema je hodně brzo, tyjo, že už to řeší.
No i to jsem jako chtěli řešit ještě dřív, jako říjen, listopad většinou to řeší, ale teďka to řešili trochu později kvůli covidu a kvůli všem tady těm jako nějakým, tak to řešili vlastně později, což jako není moc zase tak pozdě, že jo, pro nás. No a kdy potom teda máte nástup na sezonu? To nám řeknou teďka právě, jak tam budeme, ale já myslím, že normálně někdy na konci července, na začátku srpna tam poletíme a potom. Byl jsi třeba, ty jsi to říkal, že jsi moc nechtěl, aby to, nebo že jste s bráchou nechtěli, aby lidi věděli, že máte podepsané to Finsko, a samozřejmě pak že se to by dostávalo, že se to tak nějak rozkřiklo, i když se to úplně nepropíralo v novinách. Byl jsi třeba jakoby nervózní z toho, že aby se ti třeba něco nepovedlo a lidi ti neosočili? No tak určitě, tak jako lidi si dokážou říct potom cokoliv, že? Nebo mají svoje různé teorie a jako jak člověk jako na to nesmí tak, jako tak řešit, co si ostatní lidi myslí, ale samozřejmě, že to k tomu člověku dostane, že jo, nebo tak, a my jsme prostě se chtěli, věděli, že tady máme prostě nějakou práci, kterou musíme jako dokončit, a vůbec nás jako nenapadlo, že bychom se jako nějak flakali tím, že máme podepsáno jinde, protože nikdy jako nevíš, co se může stát, že jo, nebude se ti dařit, nebudeš hrát dobře, že jo, oni ti potom jako nebudou chtít, nebo prostě takové uvažování jsme vůbec neměli, že jsme chtěli tomu dát prostě 100% a ať tady se můžeme rozloučit co nejlíp, a ideálně prostě jsme si říkali, že to by bylo tak super, kdyby jsme jako vyhráli a rozloučili se tady tím titulem, že. No já si pamatuju, jak jsme se říkali před těmi Vánocemi, že to je tak daleko ještě, že tak těžké to bude, a vidíš, no. Jsou tam nároční fanoušci v Třinci? No já si myslím, že asi jo, že jsem jako nechci urazit nebo tak, ale myslím, že hodně tady, co se posledních těch 5 let hraje nahoře, že hodně jako jsou nároční, že se prohraje pár zápasů a dostane se k tobě, že to už je prodali, nebo potřebují na Vánoce nějaké ty. A, že, jako prostě takové věci, že víš, jaký je hokej, prostě to někdy prohraješ s posledním a není to tím, že bys to nějak popustil, prostě ten tým hrál prostě líp a ten hokej už je teďka tak vyrovnaný, že se to stát může úplně v pohodě. Už prostě jsem nezažil jediný zápas sezóně, který bych si řekl, tak to můžeme hrát na půl plynu a vyhrajeme, dáme jim třeba 6 nebo 7. To prostě jsme prohráli asi 2x nebo 3x sezóně s Kladnem, že jo. No právě, že byste měli tady ty právě jako problémy spíš s těma slabšíma mužstvama, ne? Jo, to ano. Jenom se hrálo líp s těma prostě týmama, co hráli nahoře a chtěli hrát víc hokej, no, jako. Jako je pravda, že třeba ještě když jsem já začínal v extralize, tak si věděl, že Litvínov venku, když mu dáš gola do 5. minuty, tak je konec, tak je po nich. No, to, asi jo, ale jsem to fakt jako snad za svou kariéru, co hraju jako dospělý hokej, nezažil. Možná v první lize, když jsem začínal, tak tam byla Kadaň nebo něco, tak jsem věděl, že to prostě vyhrám. Já si zvěděl, že 1+1 bych mohl dát 1+2. A teďka asi. To prostě vůbec... Je třeba venhal poslední zápas sezony a poslední tým soutěže porazil Vítěze prezentová poháru, nevím, 10-0 nebo 10-1. No. Já si říkal, že to ani není možné. Ne? No, je to činná tím vyrovnanější. No. Nemůžeš fakt jako polevit ani na vteřinu, no, protože... A fakt dřív to tak bylo, že byli slabší. A víš, to byl Třinec dřív? Třinec bylo taky. To bylo jenom útočení. A když jsi to ubránil, dal si 1-2 góly, tak bylo po nich vždycky. No. To se úplně změnilo teda. To. No. Ondro, děkuji ti moc za tvůj čas. Ještě jednou se tě omlouvám za to zpoždění, že ty jsi tam podle mě... Tak ty máš to pohodlný herní křeslo, ne? Koukám na tebe. No a to je normálně, to je z IKEA, něco za 5 000. To je normální, jo? To vidím snad v každém nějakém podcastu nebo v nějakých filmech nebo tady, tak je vždycky tady to křeslo z IKEA. To má podle mě úplně každý. No, ale... Fakt? Ty vej, IKEA nejlepší, co existuje. Tenkrát byl Zlatan Ibrahimovič, byl v nějaké talk show v americké a on hrál v LA, že jo, hrál. Sleduješ fotbal nebo ne? No moc ne, ale vím, že hrál někdo v Americe. No. A tam se ho ptali a on říká, že šel nakupovat do IKEA a ten jako moderátor mu říká, no ale já myslím, že bohatý lidi nenakupují v IKEA. A on, ale chytrý, jo. No, to je Zlatan. Ty ohlášky, to je neuvěřitelné. No, to bylo dost dobrý, no. Ondro, ještě jednou díky moc. Pozdravím Michala, věřit mu, že na ně nejsem naštvaný, že jsem rád, že si užil chvilku twitterový slávy. Jo, pozdravím. A držím vám palce, ať se vám to zahraniční angažmá povede podle vašich představ, a když budeš mít čas, ty nebo brácha, tak s váma rádi přes sezonu něco nahráme, aby jsme se dozvěděli vaše dojmy. Jo, super, díky moc za pozvání a za pokec, bylo to fajn. Měj se, Ondro, díky, čau. Čau. Teď to teda jako bylo rozdělený rozhovorem, ale já jsem se koukal na Davida Krejčího, který dával tyčku.
Jo, škoda. Já to neviděl a koukal do kamery, no. Ty se soustředil na výkon, na rozdíl ode mě. Teďka někdo psal pod ten rozhovor s Frantou Kučerou na YouTube, že jsem pořád koukal do počítače a tak kolem a že Franta Kučera mohl mít dojem, že ho občas neposlouchám. Což přiznám, že to tak bylo, ale samozřejmě to je ten... To nezmíš přiznat. Ne, ale to je ten, ten stres, když nejsme, my jsme tady ve studiu, že ho tady nic neřešíme, tady prostě Vegy to všechno kontroluje a já když jsem byl s Frantou, my jsme s Aničkou byli s Frantou sami v tom hotelovém pokoji, tak já jsem tam měl, že ty počítače u něj, Aničky počítač tady u mě, teď mě se to ještě sekalo, že jo, Vegy... Vegy si s tím potom pohrál, zabral mu to jenom hodinu a půl díl to sestříhat. Takže jsem musel pořád jako kontrolovat, jestli se všechno nahrává a samozřejmě vznikla tam ta situace, kdy chápu, že ten Franta třeba mohl mít pocit, že mluví do prázdna. Přesně tenhle pocit jsem měl já teďka, když jsem tady uváděl ten rozhovor a Richard tady čuměl na tu televizi. Vegy na to čuměl, Anička na to čuměla. Já si tady povídal jenom tady do kamery a doufal, že mě někdo poslouchá. Poslouchal jsem tě, neboj. Let's go. Máš nějaký příběh? Parkování nepojízdní auta? No, zase jsem měl Jakube problém s parkováním. Nečekaně. Věříš mi to? Tentokrát to bylo na té Oslavinovi. Já jsem přijel do toho Karlína a ono už jako během těch pár let, co jsem tam pracoval, tak se ze všeho udělali modrý nebo ty fialové zóny. Nebo to prostě absolutně nemůžeš parkovat, anebo můžeš, ale musíš se to zaplatit. Ne? A přesně naproti tomu fóru Karlín, tam byly otevřený takový obrovský plechový vrata. Na takový ten dvorek, který ti vypadá jako staveniště, takový ty přechodný parkoviště, který se občas dělají u takovýchhlech akcí. Byl tam jeden hlídač, já jsem za ním přišel, jestli bych tam jako nemohl zaparkovat. A on říkal, no to je pro lidi z Novy. Jsem říkal, no já jako jsem z Novy. Ale on tím myslel, on se nedokázal vymáčknout, ale myslel jako ty lidi, kteří v tom štábu nějak se starají o ten večer. Okay. Takže tam byla produkce asi a takovýhle další věci. A tím jako nemyslel zaměstnance, ale úplně někoho jiného, že jo, ale nebyl schopný mi to jako takhle říct. On říkal, znovu jo, a co tam jako děláš, jo, začal mi tykat. Redaktorák, já říkám, dobrý, hele, tak viděl jsem, že to asi nemá cenu, tak jsem si chtěl jako zaparkovat v ulici. Už jsem tam byl jako naparkovaný, že už to zaplatím. A on nebyl schopný se vymáčknout, a pak, tak já ti to zjistím. A říkám, no tak to asi nezjišťujte, to je v pohodě. On ti tykal? No. A on tam zavolal tím stylem, že hej, to je nějaký redaktor Nový a chtěl by tady zaparkovat, ne? Tak to ze mě udělal ještě jako většího vola, že se cpe někam, kam nemá, ne? A nakonec už jsem byl připravený v autu. Zaplatit. A on mi takhle zaklepal na okýnko, jakože ať si tam najedu, ať si tam vedu. Jsem říkal, dobrý, a teď ten areál jako zavíráte ho, otvíráte ho, já přijdu až jako další den a on, no s koncem akce asi to končí. Říkám, no, dobrý. Další den jsem přišel, stalo se přesně to, čeho jsem se bál. Zamčeno? Zavřený vrata. Ale naštěstí nebyly zamklý. Byly to jenom takový ty vrata, kde vezmeš takovou tu ocelovou tyčku, jako je ten kolík a otevřeš si to, takže v pohodě jsem vyjel. Ale teď to auto mám stejně v servisu, takže je otázka, jestli z toho servisu se ještě vrátí zpátky. Ty krave, Fabia 1,4 MPI, konec. Ročník 2001. Skvělně pěstíček. S Vegim už jsem skončil na dálnici, když nás tam nechala C5, nestihnu natáčet všichni... z MiG 21 kapelou, shodou okolností. Všichni to víme, Richard, už jsem říkal 7x tady to. A ještě jednou někde. MiG 21, ne? To je hezky provázený. Pecka. Všechno se to spojí nakonec. A s tou Pumou taky, že? Jsem nedodal. Ford Puma. Picoň, přesně. Když jsem viděl Richarda ve Fordu Puma, tak jsem zjistil, že není Picoň. Pokud vás zajímá tenhle příběh, tak na Hero Hero je záznam předjezdu z živých bomb v Praze. Takže tam pochopíte, o čem se tady bavíme. Kromě toho Hero Hero prodáváme dost dobře. To přichází samozřejmě ze všech stran. Je pravda, že ne každý má tak luxusní káru, jako Ondra Zamazal. Cadillac, viď? Říkal. Ještě takový ten historický. Ondra chtěl, aby jsme mu řekli, že je Picoň. Co znamená Picoň, necháme vaši interpretaci. Myslíte si, že Ondra Zamazal ve svém volném čase vyrábí pici? It's a maybe, ty vole. Já nesmusím přestat říkat ty vole. Teď mi to někdo tam vyčet pod videem. Řekl to? Je to pravda, řekl jsem se třikrát, dneska musím na to dát pozor. Jakube, nebuď zprostej. Je to pravda, je to špatně. Maminka by ti měla zavolat a říct ti, ať to neděláš. Jo, je to špatně. Já se zapracuju na tom. Nechám se občas unést. Tam bylo krabe. Krab je lepší, no. Krab je lepší. Tak jdeme, Lukáš Radil. Lukáš Radil. Rozhovor, který máme jenom krátce za sebou. Jak to říkáme, on působí tak jako trochu nejistým dojmem. Ne, pro mě nepůsobí nejistým, Richarde.
Mě působí, on je tichý kluk, podle mě. Tichý. A mě, mě docela jako překvapilo tím, jak, já jsem si myslel, že bude malinko víc. Nesmělej, jako, jsem chtěl říct. No? Nesmělej, to jsem chtěl říct. Já jsem si myslel, že bude víc nesmělejší, ale bylo podle mě, jako když mluví, tak mluví naprosto suverénně a jasně. Ale přesně to, co on dokázal, tak si myslím, že by 99% lidí nedokázalo, a to je to, že ve chvíli, kdy ten hokej hraješ dobře a hraješ ho vrcholově, stejně na základě veškerého odříkání on prostě dodělá vysokou školu, získá inženýrský titul a ve chvíli, kdy ty můžeš chodit na večírky, bavíš se v autobuse, nevím, seš na pokoji, můžeš hrát počítačové hry, tak on prostě dělá ty věci do školy a jde si za něčím. A podle mě tahle ta disciplína jako je důležitá naprosto ve všem. A možná i kvůli tomu to dotáhnul tak daleko, kam to dotáhnul. Fakt klobouk dolů a samozřejmě k tomu všemu jako prostě výborný hokejista. Zahrál si NHL, KHL, dneska to říkáš v úvodu, jedna z největších posil pardubického Dynama. Ten rozhovor byl opravdu moc zajímavý, Lukáš mluví úplně skvěle, takže nebudeme to dál prodlužovat. Pohodlně se usaďte a tady je Lukáš Radil. Náš dnešní host je dlouhodobý český reprezentant. Rodák z Pardubic okusil angažmá v KHL, ale i v NHL, kde se 2 roky pral o místo v organizaci San Jose Sharks. Dvojnásobný účastník mistrovství světa, zahrál si i na olympiádě v roce 2018. Dnes jedna z největších posil pardubického Dynama. Jeho cesta je unikátní tím, že v souběhu s profesionální kariérou dokázal vystudovat titul inženýra na vysoké škole. Dámy a pánové, Lukáš Radil. Lukáši, vítej v podcastu Bomby tyči. Dobrý den, ahoj. Můžeš tam tykat na začátku teda. Lukáši, díky mu, že jsi dorazil za námi do studia. Ty jsi teda říkal, že ty bydlíš tady kousek? Jo, 10 minut pěšky to mám. Jo? Můžeme říkat nahlas, že Pardubák bydlí v Praze? Nebyl jsi mi problémy? Asi možná jo, no. Není to moc obvyklý, ale musím tak jako chlapsky přiznat, že vlastně tenkrát to tak nějak souviselo s tím vlastně, že už se s mojí současnou ženou jsem se za ní sem přistěhoval, no. A jak to plánuješ teďka během sezóny, budeš zpátky v Pardubicích? No, my asi budeme mít jakoby tady bydlení, protože manželka tady pracuje a budeme mít i v Pardubicích. Byť to je blízko, tak samozřejmě to dojíždění taky nepříjemný. No. Jasný, no. Lukáši, my tam musíme zase dostat, nebo celý příběh, jak jsme se domluvili, že jsi přišel sem do studia, protože my jsme dělali Bomby vživě v Praze asi před 14 dněma a já jsem seděl, že my tam do toho publika není úplně vidět, že nás jak svítí ty reflektory, že jo, v záře reflektorů, WhatsApp. Tak jsem koukal a říkám si, ty vole, je to Lukáš Radil, není to, protože my jsme se pořád nikdy nebavili, že jsme hráli proti sobě, dvě sezóny, než jsem odešel pryč. A říkám, to je to Lukáš Radil. A furt jsem celý ty 2 hodiny jsem v ruku ukazoval, to on, není to on? Ty jsi čekal nějakou zpětnou vazbu, že třeba na téhle máma. Možná jsem čekal. No a až potom vlastně jsem ti psal na Instagramu, potom jsi tam byl a byl, takže jsme se rovnou domluvili, takže samozřejmě děkujeme, že jsi dorazil. Já děkuji za pozvání. A jak jsi teda posluchač náš, nebo jak jsi na tom? Jsem. Neříkám, že úplně jedu každý díl. Ať vám naložu takhle hned jako ze začátku, ale jako nějaký vybraný díly, který jsem slyšel, tak mě jako hrozně bavili a jako jsem se u toho strašně zasmál. A vlastně, jak jsem se dostal na tu Prahu, tak to bylo, mám jako jednoho velkého kamaráda, kterýho nebudu jako jmenovat, ale jmenuje se Marek. A on strašně jakoby má rád váš pořad a celkově jakoby má rád takovou tu hokejovou komunitu. On je teda bývalý fotbalista. Takže má rád hokej samozřejmě, jak to tak někdy bývá. No a oni do toho vlastně jakoby nějakým způsobem natáhli, že jsme šli se podívat na tu Prahu. A ještě, když mi říkali, že tam bude Radek Duda, tak jako já tady ty hráče jako znám taky z toho pohledu, z toho fanouškovského, že znám všechny tady ty příběhy, takže jsem si to chtěl taky jako strašně poslechnout nahlas. Nebo vlastně naživo. A takže jsem byl rád, bylo to jako super. A já jsem tam de facto šel, jako říkal jsem si, dobrý, jako mě nikdo nebude znát, tak jako někde tam v klidu budu takhle v tom. Ale vím, že jako jsme měli pár jako očních pohledů a říkal jsem si, to si určitě nebude jako myslet, že to, a hlavně jsem si ani neříkal, že mě určitě neznáš, nebo a tak. Dáme ti moc. Každopádně děkujem, že jsi dorazil. Jo, já děkujem, taky díky za pozvání. Marek si říkal, že to Marek, no. Markovi, že tě vzal. Rád surfuje, takže surfaš takový. Jo. Lukáši, jak už si asi lidi mohli tak nějak uvědomit z toho úvodu, tak seš trošku asi stydlivý, ne? Mi to přijde, jo. No, jako úplně nevyžaduji nějakou pozornost, no. Na druhou stranu, ale jak jsme zmínili my, ty seš i jako hodně chytrej. Takže pojďme k tomu tvýmu vysokoškolskému titulu. Jestli jsem si to našel správně, pardubická ekonomka, obor veřejná správa. Jsi nějak jako rozhodoval mezi více oborama, že jo?
No, tenkrát to bylo tak, že vlastně my jsme šli s kamarádem jako ze střední školy, jsme si říkali, že bychom mohli jako zkusit vejšku, oba jsme jako hráli hokej. A tenkrát jsme se rozhodovali mezi jakoby více oborama. A skoro okolností na tady tom oboru byl jenom jakoby jeden povinný jakoby cizí jazyk. Takže jenom kvůli tomu jsme si to v podstatě vybrali. A já do té doby vůbec jako ekonomii v podstatě jako znal fakt jenom z nějakého rychlíku, jo, že jsem nějaký tady ty věci viděl jako fakt jen zběžně. Ale pak tak nějak trošku to udělám takový dramatický, jakože jak jsem si přečet vlastně první jako úvod do makroekonomie, tak mě to strašně jako chytlo a baví mě to doteď, no. Nesouviselo to s tím, že jsi během své kariéry zase jako příliš nevěřil, že bys to mohl někam dotáhnout, že by ti to mohlo stačit? Proč jako tě to hnalo pořád za tím titulem, což muselo být neuvěřitelně náročný? Chtěl jsi mít jako nějaký ty zadní vrátka k tomu ještě? Já jsem takový typ člověka, který nemá moc rád změny, ale má spíš rád takový ty jistoty. Takže jo, bylo to a tak jako nějak shodou okolností říkal jsem si, že... No, že by to bylo fajn. A pak mě to i fakt bavilo jako postupem času, takže já to měl i takový ventil jako oproti hokeji, že jsem, já nikdy nebyl takový moc jako, že jenom hokej. Já moc neuměl, naopak jako já jsem vždycky jako odmala chtěl dělat jako strašně moc sportu, jako chtěl jsem všechno zkoušet a tak, ale vím, že tenkrát byla taková doba, že v podstatě v 10 rozhodni se prostě, buď hraj hokej, nebo už ho nebudeš hrát nikdy. Takže to mi moc jako nikdy nevyhovovalo, no a Pak jsem si našel tohle a pak samozřejmě zase mám rád výzvy a jsem takový soutěživý trošku typ, takže jako dokončit to bylo i výzva. Jako no. No. Ale museli tam vzniknout určitě i hrozně úsměvný historky, ne? Protože ty údajně, když s Pardubicema jste bojovali 2-12 po titul, tak si dopisoval bakalářku, kterou si teda jako stihnul odevzdat. Ale no. Pak, když už se to překlopilo v ty oslavy toho titulu, tak si zase ještě snad dodělával státnice, ne? No ne, já myslím, že to, a teď se nechci plíst, jo, ale myslím, že 2000, to bylo vlastně 2012, já si teď nevím, jestli to nebyla už diplomka právě, ale to je jedno. Ale vlastně, jo, šlo o to, že, ne, máš pravdu, byla to bakalářka a tenkrát vlastně mě paradoxně strašně pomohlo, že já jsem nějakým způsobem jakoby nestíhal a to měl takovou kauzu, že mě vlastně na konci sezóny udělali střídavý starty do Chomutova. Zbyněk Kusí mě jako poslal do Chomutova a já nevím, jakým způsobem se to prostě stalo, ale já pak jakoby nemohl odehrát z toho finále vlastně, co mohl odehrát jenom 2 zápasy a ten zbytek už jsem nemohl hrát, protože nějak jakoby ten Chomutov vstoupil do baráže, tak už se stal jako součástí extraligy a já jsem jakoby nemohl hrát za 2 týmy najednou. To chyba, ne? No trochu větší, no. A já už jsem se normálně připravoval jakoby prostě na 3. zápas, už jsem byl na rozcvičce a všechno to. A teď jako najednou za mnou přišli a říkali, no hele, ale ty bohužel prostě nemůžeš hrát. No a já tenkrát samozřejmě, já jsem tenkrát měl jako úplně jakože fazonu, kterou jsem snad nikdy neměl, jakože jsem v playoff, tenkrát, že jsem nastoupil i nějak později, já jsem dal asi 7 gólů, jako jo, že já jsem, co jsem vystřelil, tak to mi tam jako spadlo. No takže jsem si to úplně neužil, no, ale pak jako naštěstí kluci to dotáhli, no ale vlastně v tom okamžiku, kdy já jsem vlastně přestal hrát, tak tam jsem vlastně ty bakalářky napsal úplně nejvíc, jako, že to bylo jako paradoxně štěstí v neštěstí. A to byl ten rok 2012 teda, jo? Jo. No on se stal, podobný průser se stal Varum a bylo to taky s Chomutovem a podle mě to bylo, oni vyhráli titul nějak 2-8 nebo 2-9, ne? A druhý rok chtěli nějak pomoct Chomutovu a napsali tam třeba jakoby Mensátora, jako takhle ty prostě, a potom ten Chomutov nějak postupoval a Vary padaly. A hrozilo, že kdyby nemá šli do baráže proti ním nebo něco takového a nemohli by hrát i ty hráči za ně. No, tenkrát to takhle bylo, no, já jsem z toho byl samozřejmě trošku smutný, ale tak jako, kdo to mohl vědět, že jo, prostě, že to takhle dopadne a... No, někdo by to měl vědět, když to dělá, no. No, Lukáši, máš třeba ambice, že by si se ty ekonomii věnoval po kariéře? Nevím, vůbec nevím, co bude, vůbec nevím, ale jako mě to zajímá i teď, jako já se tak jako dívám a sleduju to, jako když na to je čas a když jako není hokejová sezóna, tak to možná sleduju víc než hokej, ale jako hrozně mě to baví a uvidíme, jako to strašně
strašně daleko, jako ještě, doufám. A když sleduješ, tak jakoby, co to znamená třeba, co? Ne, tak mě hrozně baví akcie, mě hrozně baví, jakoby, nemovitosti mě baví taky. Takže tohle já sledu, jako jsem vlastně taky od té vysoké školy jsem vlastně přišel na jeden nějaký jakoby fond, který tady má jeden Čech, jmenuje se Daniel Gladiš, jsem jeho obrovský fanoušek. A vlastně od té doby jakoby tam jsem vlastně začal číst nějaký knížky od něj, pak to šlo až k Buffettovi jakoby a takhle nějak jako různě jsem jako si tak nějak jako dělal takovouhle povinnou četbu a od té doby to jako sleduju a hrozně mě to baví a tak no. Tak prosím tě, mě poradně co na akcie. Akorát, jestli jsem se koukal, mám to celý červený normálně teďka. Co se bude dít? Teď je to špatný, no. Teď je to špatný, jak je válka, tak to je strašně těžký odhadovat, no. Takže, ale jako já jsem samozřejmě velký fanoušek, že jo, i Berkshire Hathaway, což vlastně má ten Buffett, takže to je dobrá akcie, to bych ti doporučil. Já tam mám trochu, ale no. A je teda teďka ta správná doba nakupovat, teda, když je to dole? Tak ještě počkal. Ještě myslím, že to spadne, jo? No, tak jako... Já informace všechny přebírám, jo? To bohužel si jako ne to, jo, ještě nemám takový zkušenosti, by to sleduji třeba nějakých 6-7 let. Tak jako, že poslouchám taky hodně podcasty. Kromě vás, jako, tak mě tohle mě hrozně baví. A my se o financích moc nebavíme právě tady, no. No, to nevadí ani, to já taky ani nepotřebuji rozebírat nějak, no, ale tak jako všechno mám tak nějak přebraný, takže ještě čekej chvíli. No. Dobře, ok. Pak ti napíšem, nebo nám napíšeš, že bude hodná chvíli. Ale já nevím, jako, jestli to je správný, jo, takže... To je takový. Jo, to je u těch podcastů. Takový ten disclaimer, tohle, tam je to napsaný prostě. Jako, že... Investiční rada, že jo. No. Lukáš radil radit, nedělej to. No a takže vůbec jako třeba nepřemýšlíš, protože já si dokážu představit, že jako Richard to řekl samozřejmě, já si nemyslím, že působíš tak stydlivě, působíš rozvážně, bych řekl spíš, ale jako je evidentně, že prostě Jsi chytrý kluk a ví se to o tobě, že to není moc hráčů, kteří vystudovali jako, někdo si udělal bakaláře, aby někdo měl inženýra během hokejové kariéry, ještě jako když si hrál v NHL, v KHL, v Nároďáku, jako to, fakt klobouk dolů. A já si myslím, že to teďka nějak tak víc jako začíná, jako že jsem četl nějaký kluky, který taky jako takhle nějak to zkoušeli. No teď jako. Jsem se to věděl jenom o Honzovi Oberlemu. No, to jsem četl. Tomáš Vondráček, jo, studuje Stavárnu, to je Varech teďka. No a to je všechno, co já teda vím, no. A to samozřejmě neznám už ty malý. Omlouváme se ostatním vysokoškolsky vzdělaným chytrým hráčům. Ještě Hašan, ne, třeba. Hašan má výšku? Myslím, že jo. A není aktivní. A není učitel, ne, nějak. Aktivní jinde teďka. Ten nás už učit nebude. No. Lukáši, jak byl náročný pro tebe tenkrát vlastně pro mladého kluka se prosadit do toho prvního mužstva Pardubic, protože tam vlastně to byly ty kádry nabitý každý rok. Hrálo se pořád nahoře. No strašně, jako tyjo, tenkrát, že jo, tam byl taky jako jeden z největších rozpočtů a ten Zbyněk Kusí to tam nějak tak jako všechno vždycky nějak sehnal. A bylo to těžký, no, tak a my jsme se tam ještě tenkrát sešli, že vlastně tam byl Honza Buchtele a Robert Kousal a do toho se tam, takže jsme se tam jako všichni chtěli tak nějak natlačit. Takže bylo to jako To jako bych řekl, že byl jako jeden z mých jako největších zlomových momentů, že vůbec se mi to podařilo. A to jsem navíc jako dlouhý čas strávil, že jo, v první lize v Chrudimi vlastně, pak jsem i nějaký měl Hradec i Vrchlabí. Takže jako trvalo mi to, no, vlastně než jsem se jako tak nějak jakoby zaběhl do toho týmu a vlastně pořádnou sezonu za Pardubice jsem odehrál až třeba 23, 22, kdy mi dal tenkrát vlastně největší šanci pan Venera. Zděnek? No. To bylo až po tom titulu teda? No. Taky 2013, 14? Ne, no vlastně takhle, začalo to tou titulovou sezónou. Asi tam to začalo asi nejvíc, takže 22, 21, samozřejmě na přestřelu. No a vlastně, a to bylo furt takový, jakože já jsem ani to play-off vlastně nezačal hrát, jo. Já jsem tam vlastně až díky tomu, že se zranil, nebo on tenkrát i odletěl, ten
Corey Elkins, nebo tak nějak zvanou. Tak díky tomu vlastně já jsem začal hrát. Jak manželka na Mostná, nebo něco měl, ne? No. A vlastně pak, až jako řeknu pořádně jako i čas na ledě a tohle to všechno, až si pamatuju za pana Venery, no. Ale bylo ve hře, že bys třeba hrál playoff už 2-10 za Pardubice, nebo to vůbec bylo mimo? No, tak to tam bylo taky vlastně, jakože my jsme byli takový ty náhradníci, co trénou. No ale tam já nevím, já jsem to asi někdy už říkal, ale vlastně byla nějaká taková ta kauza, že my jsme vlastně šli s nějakýma pár klukama, který už vlastně nehráli a neměli hrát, tak my jsme šli jako někam se večer pobavit a oni nás vlastně potkali všichni tady ty jako pohlaváři z vrchu a tenkrát nám to dal jako hodně sežrat, no, že tenkrát vlastně si nás vzali jakoby na kobereček postupně a hezky pan kusí a tak dále, nám tam hezky dali pocítit, jakože tudy ne, no. Tak to se neobavuju, na to jsem nenarážel teda, jsem to nemyslel, no, tak jsem to je takový jako, to, na to už si zapomnělo stejně, jako už. No ty jsi psal v tom, já jsem samozřejmě taky četek a ten tvůj příběh na Bezfrází, tam jsi to taky psal, takže... Tam to vypadalo jako, že si přišel do baru a tam se Zbyněk kusí a se si k němu objel si ho a dali jste si pivo spolu. Tak to bylo reálně? Ne, to bylo hrozně. Tam totiž otvírali v Pardubicích jeden jako novej bar, ne? A my prostě jakoby, takový to, že jo, taková ta klasická nesmrtelnost prostě, která se vyskytuje kolem 20. roku, že jo, prostě, že nám se nemůže nikdy nic stát. No, ale prostě takže jsme tam šli a tak jako někde vzadu jsme tušili, že to tak může prostě dopadnout, ale v tu chvíli jsme si to vůbec neuvědomovali a vůbec jsme se tak samozřejmě nechovali, že jo, takže jsme pak odcházeli, taky pořád jsme byli ještě takový ty mistři světa, jakože nám se nemůže nic stát, no ale ráno, když jsme přišli do těch kabin, tak už to tak nebylo dobrý, no, jako. A ten ráno vlastně, to je docela vtipný, že to tam byl tenkrát Dominik Hašek vlastně, že jo, tam chytal. No a on pak jako, on se tak jako rozkřiklo po té kabině a on pak za nám jako přišel a poradil nám hrozně skvělou věc, že jako by bylo super, kdyby jsme jako přešli před tu kabinu a jako jsme se omluvili všem, jako že jsme tohle to jako udělali, že jsme jako je rozrušili před tím, to bylo vlastně úplně před prvním finálovým zápasem. To je někdy, s kým se tam hrál vlastně, jo, s Vítkovicem, myslím. No a takže my jsme sebrali takovou tu odvahu, že jo, teď my jsme byli jakoby relativně docela mladí a teď tam byli taky ty mazáci, že jo, já nevím, Snopek, že jo, a David Havíř a tak dále a všichni tyhle ty a my jsme tam teď jako přišli jako, že úplně mladí zobáci a říkali jsme tak jako, tak se vám jako omlouváme, že jsme vás jako tady rozhodili a to, ne, takže ty se nám samozřejmě úplně všichni vysmáli, jakože proč to jako děláme vůbec, jako proč tam mezi ně jako lezeme, že to vůbec nikoho nezajímá, že jo. A co Hašan na to? Ale Hašan jako tenkrát pokyvoval, říkal jako, že to byl dobrý krok a to. Většinou, čím víc jsi jako hodnej, tak to má takový ten opačný efekt. No, samozřejmě, takže to bylo docela vtipný. Lukáše, ty jsi říkal, že si pár zápasů odehráli v Hradci Králové. Tam fungovala tenkrát rivalita, když byly rozdílné soutěže, nebo tenkrát se to vůbec neřešilo? No, nepamatuju si vůbec, že by se to řešilo, ale já tam fakt byl třeba na 3-4 zápasy, jako asi něco takového. Ale rivalita tam, taky rivalita tam byla vždycky, jako, že jo? Ale tenkrát to nebylo úplně takový, že jo? Tak byla první liga a teď extraliga. A vlastně já byl i u toho, kdy začínalo, kdy vlastně ten Hradec to tak nějak koupil, že o těch Budějovic a tak tam to vlastně nějak tak začínalo. A teďka to je asi vyhrocený už dost, si myslím, no. Tak to je dobrý derby. Mm-hmm. Já jsem tu rivalitu taky nebral, já jsem prostě jako Hradečák se koukal chodit na hokej do Pardubic. Ale jo, tak to bylo, no, tak to bylo. Ale za nás už nebyla úplně ta farma prostě v tom Hradci, ale za nás to byla ta Chrudim. A vlastně pak ta Chrudim tak nějak to opustila, tu první ligu, a to bylo jen na chvíli. A oni pak zase, teďka to pak nějak to domluvili, ani nevím, kam to bylo, myslím, že Vrchlabí, pak to bylo, nějaký čas to byl Kolín, ne? Jo, teď jo, no Hradec má Kolín teďka, ne? Teď má Hradec Kolín. To furt střídá. Přesně tak. Mě zajímá ten tvůj odchod do KHL, vlastně z Pardubic, tvoje první zahraniční angažmá. Jak dlouho se tohle to dávalo dohromady? Jak dlouho si to s agentem dával dohromady a měl si třeba víc nabídek? No, právě moc ne. Skoro byla jenom jedna. A já jsem jako tenkrát
jako jsem si říkal, že už bych hrozně chtěl jako někam jít a hrozně to zkusit. A vlastně dostal jsem nabídku z Chanty-Mansijsk. Jakože tam půjdu prostě jako do Chanty-Mansijsk, tak teď jsem se jako to vyhledal na tom Google prostě, kde to jako je, že jo, teď jsem si jako říkal, že to je dobrý, tak ale věděl jsem, že tam už byli nějaký Češi. A kde to bylo, Lukáši? To je někde úplně Asie? No, to je úplně Sibiř jako. Jo. Tam je průměrná teplota asi minus 42 nebo něco takového. Ty krabe. No a takže já to tam jako by podepsal a teďka jako a to byl tenkrát mistrovství světa v Praze, já jsem se tam nějak jako probojoval, nehrál jsem tam nikdy a byl jsem jako by takový ten, co čeká na tý jakože na zapsání na soupisku. Taková ta nevděčná trošku role, no. Nikdy mě tam nezapsali, protože tenkrát přijel, myslím, že pleky nějak jakože na semifinále nebo na semifinále a pak o třetí místo. Takže, ale mě to nevadilo, tak jako pro mě to byl obrovský zážitek, jako mistrovství světa v Praze. To bylo úžasné, jako já jsem se na to chodil dívat a tenkrát Kanada měla skvělý tým, takže my jsme se chodili dívat na hokej. Takže to mě vůbec nevadilo a byl jsem tady, že jo, takže to bylo super. No a když probíhal to mistrovství, tak v tom mě volal jako pan Sýkora Václav a říká, jako jestli nechci jít, protože myslím, že tenkrát byl nějak v Čerepovci, a jestli nechci jít jako do Čerepovce. A já říkám, no ale já mám podepsáno jako v Chanty-Mansijsk. A on, ty už to podepsal? No. A on, no ale Chanty-Mansijsk, tam teďka rozhodli, že gubernátorka rozhodla, že tam nebudou cizinci a že jako, že prostě to bude hrát bez cizinců. A jopa, cože? No takže prostě jako najednou, jakože panika, že jo, tak jako jsem volal agentovi a říkám, jakože mám tady tu informaci a on, no je to zatím jako nepotvrzený a no a samozřejmě to tak pak dopadlo, jako že vlastně mě ten kontrakt jakoby zrušili, no a shodou okolností jsem se dostal také do Spartaku Moskva, že vlastně oni převzali ten můj kontrakt a já jsem, takže to bylo takový jako velký, jako takový to jakože obrovský štěstí, že jsem se dostal do Moskvy, no. Že jsem vlastně nešel do toho Chanty-Mansijsk. Docela rozdíl, ne? Docela velký, no. A to oni si můžou prostě jenom takhle zrušit smlouvu s hráčem, jo? Jako, abych řekl pravdu, tak tenkrát vůbec nevím, jako... teď tady na nikoho vůbec nechci házet špínu, ale vůbec nevím, jak to tenkrát bylo. Protože vlastně to Chanty-Mansijsk se vlastně dostalo na stůl až potom, co já jsem vlastně poslal agentovi výpověď, jako s ním už nebudu. Takže nevím, jestli to nebyla nějaká levá, pravá nebo něco takového, ale prostě jako prostě pak jsem se dostal také do Spartaku, no, za což jsem byl jako strašně rád. Ty jsi vypověděl agenta? No, ale ona tam je jako měsíční výpovědní lhuta a on v té měsíční výpovědní lhutě mě jako dal tady tu nabídku. Jo, a ty jsi to podepsal, takže stejně jako... No a já říkám, no, tak jako nic jiného nemám. Jo, tenkrát se vlastně ještě řešilo, že mi volal nějaký scout, teď nevím, jestli z Nashvillu, že bych jako mohl jít zkusit na tryout. Jakoby mají do kempu. No a tenkrát jsem říkal jakože tryout, jakože a od spoustu kluků jsem slyšel jakože možná ta cesta přes to Rusko je jako lepší a tak a jsem se rozhodl takhle, no tenkrát, nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně. Takže byla celá celou dobu, jakoby, když jsi podepisoval to Rusko, tak jsi měl v hlavě, že to kál chceš použít k tomu se dostat. No, jako tak pro mě byl NHL strašný sen, jakože v podstatě odmala, jako pak nějak, jak se to začalo lámat kolem toho 20. roku, nebo tak nějak, tak jsem vůbec ani nevěřil, já jsem byl strašně rád, že jsem si vůbec zahrál extraligu, jo, takže jsem nějaký NHL vůbec nemyslel. Jezdil jsi národňák mládežnický? Ne. Vůbec? Ne. Já jsem se dostal až 16-17 vůbec, 18 jsem se dostal až někdy na nějaký jeden turnaj, no a 20 jsem se jako dostal vždycky nějaký ten turnaj těsně před jako tou poslední nominací a myslím, že z 20 mě vždycky jako poslali domů jako úplně posledního, jako těsně jako by to, no, takže jsem se jako nikdy nedostal na to mistrovství. No a tak pak jsem ani jako nikdy nevěřil, jako že by to NHL mohlo vyjít, to jsem jako brát za extraligu, pak jsem si říkal, tyjo, super, KHL, no takže KHL. No ale pak jako když jsem podepisoval
vlastně se Spartakem prodloužení vlastně o 2 roky, tak jsem tak nějak jako myslel, že by bylo možná dobrý jako třeba počkat a jestli to už neskusit, ale nic jsem jako ne, nic jako žádnou nabídku jsem neměl. No. Jak jsi to tam vůbec zvládal ty 3 roky, protože ty jsi to snad měl hodinu v té Moskvě od stadionu, ne? Každý den si musel jezdit takovýhle štreky. No. Já jsem, ono to bylo hrozně zvláštní, protože ten Spartak vlastně začínal znova, protože oni, tenkrát to tam nějak fungovalo a oni nějak zkrachovali a myslím, že rok nehráli. A vlastně ten tým, který vlastně se objevil ve Spartaku, tak přešel z toho Atlantu Mytišči a celý ten tým se vlastně přesunul nebo de facto přejmenoval na ten Spartak. No, tam byl takový čachry s tou halou, jo, protože tréninky probíhaly na jedné hale, to byly, myslím, Sokolníky, což jsou jako nějaký severovýchod té Moskvy, nebo něco takového, a hrál se v Lužnikách, což je prostě, řeknu, nějaký jeho východ, jo, takže takhle prostě se furt, jsme jezdili, prostě oni furt převáželi výstroj a takový nesmyslný kroky trošku. No a tak to bylo, no a já jezdil tenkrát metrem, protože to bylo prostě nejrychlejší, jo, nejlepší, takže já jsem prostě přejížděl, jo, že na jednu halu to trvalo třeba, nevím, 45 minut, pak třeba 10 minut chůze a na druhou to trvalo třeba hodinu a 10 minut chůze. No a takže takhle, jako, takhle, no, to bylo. Z začátku se z toho metra bál, ne? Jo, to byl, jako já měl k tomu obrovský respekt, jo, protože když se podíváš v Moskvě prostě na celou tu mapu, ty jako, to nejsou 3 cesty tady jak v Praze. A na Musku a tyhle, to proti na Florenci ještě. A ty jde to ta azbuka, že jo, prostě, a tam se fakt valí jako kvanta lidí, jako já když jsem tam přišel, tak to jsem nevěřil, to bylo neskutečný, že v Praze, když vlastně přijdeš, jo, do metra, tak to je... Že když nestihneš vlak, tak tam 5 minut prostě chodíš po té nástupní stanici, no ale tam to jelo, prostě jeden vlak odjel a hnedka za 10 vteřin nové jako a všechno plný, takže si se nemohl, jako v podstatě si nesednul jako nikdy skoro, až ve večerních hodinách třeba nebo zase v nějakých brzkých ranních, no takže to byl zážitek a vlastně díky tomu já jsem se učil, těsně předtím, než jsem tam jel, jsem se učil azbuku, že jo, protože nějaká angličtina jako tak, to tam vůbec neexistuje. Ne. Co jsem tam začínal, tak moc ne, no. Jako, že by měli stanici napsaný v angličtině, to ne, no. Jak jsi naučil rusky, teda umíš teďka? Jo, tak něco bych, asi bych se domluvil ještě furt, no. Jo. Ale v podstatě to bylo tak s tou ruštinou, že já jsem neuměl vůbec nic, jako, to jsem, ale ono, jak je to docela blízký té češtině, tak tam strašně jako posloucháš. A tím jsem se to jako v podstatě naučil, no. Jaký vtipný zážitky z KHL? No, co bych mohl říct? Ne, v podstatě, tak já, jako myslíš spíš tou ruštinou, nebo celkově, jako? Co vybereš, Lukáši, to berem. Dobře, no tak... Večírky, nejvíc nám líbí večírky nějaký. Ne, tak já si nejvíc, jako, co mě i tak jako pobavilo nejvíc, jako, nebo na co si vždycky jako vzpomenu, tak s tím Spartakem, tak ono ty první vlastně 2 roky, to bylo takový jako poznávací a mně přišlo, že tam chodí hlavně ty kluci jako z Ruska, který buď od někaď vyhodili, anebo prostě, že to tak jako sbírali, takže my jsme většinou hráli takový ty, jakože fakt řeknu poslední místa nebo tak, no. No a ty spartakovský fanoušci prostě, oni jsou, že jo, ten klub má obrovskou historii, jako jo, že v dávných dobách prostě vyhrávali nějaký tituly. No a my, když jsme prohrávali, prostě to byla, myslím, 2. sezóna, tak my, když jsme prohrávali už asi, já nevím, 10. zápas v řadě, tak oni se prostě rozhodli, že nám přijdou říct, jako, co si o tom myslí, jako přímo do kabiny. No a ono z toho, myslím, dokonce existuje nějaký video. No a... To mluvíš tak o Pardubicích nebo ne. o Spartaku? To jsem u toho zrovna nebyl, jako, když to bylo v Pardubicích. To bude zapomněl, to bylo taky. No, nějak se selfickým, ne, si tam to přišli no, říkat. No, fanoušce, no. Je z toho taky právě fotka, jak je tam hromada lidí kolem. No, ale tady to bylo trošku jiný, jo. Tady to bylo úplně, že my jsme prostě přišli z tréninku a teďka bylo strašně moc lidí kolem kabiny. Jako stáli před kabinou. No, já jsem tak říkal, jako říkám, ty, co se děje, jako, my tady něco jako budeme prodávat, nebo co, jako. No a teď jsme jako přišli a oni to dokonce i jako natáčeli prostě, jako oni tam měli mají oficiální kameru a pak to prostě, já myslím, že na YouTube se to dá někde dohledat, jako. No a ty se všichni nahrnuli jako do toho, do kabiny a já ještě jako moc neuměl
jako rusky, že jo, takže jako jsem třeba prvních 5 minut jako chápal, o co tady vůbec jako jde, jo. No a postupně času, že jo, tak oni nám tam říkali, jako jak bychom měli hrát a co bychom měli dělat a tak dále. No, no a po nějaký době prostě tak jako, že my jsme se k tomu mohli taky vyjádřit, že jo, takže prostě... Tak ten náš kapitán tenkrát říkal, že nás čekal zápas ten další prostě z CSKA, jo. Jako to byl prostě suverénně nejlepší tým jako celý KHL. A on jim říká, no tak jakože to chápeme, jakože jsou prostě rozčílený a že prostě ať přijdou zítra, že zítra přijde úplně jiný tým a že se o to poperem. Kolik? První třetina 0-4. No a pak už vlastně ani nepřišli, pak tam nechali jenom nějaký plakát, jakože že stojíme za prd a to, no, takže takovýhle věci, jako jo, tam těch věcí, jako co se týče toho týmu, kolem toho je spousta, jakože ze začátku, když jsem tam jako přišel, tak se člověk každý den, jako fakt, to není jako nějaká nadsázka, že se prostě každý den člověk prostě něčemu diví, jo, že prostě celkově ta společnost tam a to, tak to je prostě, jako některé věci jsou neskutečné. Já bohužel jakoby nemám moc tu paměť na takové věci, že se to snažím vždycky jako vytěsnit a poslat to pryč, jako, abych jako z toho nebyl jako nějak jako rozhozený, ale prostě taká hala je v tomhle tom hrozně specifická, no, a pamatuju si spoustu kluků, který vlastně mi říkali o tomhletom, jako, jo, že prostě tam přijdeš a kdo tam prostě nehrál, tak to nikdy nepochopí. Jako, jo, a až když tam člověk přijde, tak prostě všechny ty souvislosti prostě začne tak nějak chápat, no, ale to je, nevím, jakože se třeba děje kolem toho celého týmu, jakože nějaká organizace, jakože prostě tam jsou někdy úplně zaměstnaný, úplně nesmyslní lidi, jako jo, že prostě to máte nějakýho prostě, jak to říct, nějakýho kustoda, který prostě se soustředí jenom, nevím, na plnění prostě flašek vody, jako a prostě takovýhle věci, jakože oni hrozně se snaží kopírovat tu NHL, jako úplně brutálně ve všem a ale je to takový, a já to zase nechci jako pomlouvat, jo, protože mě to zase tykáhal prostě jako hokejově, mně se tam prostě strašně líbilo, jako jaký se tam hraje jako typ toho hokeje, tak mě to strašně vyhovovalo, nebo i mě to tam bavilo. Ale prostě, co se týče kolem toho, to je, ty Rusové prostě jsou hrozně zvláštní, no, jako. A zvykneš si na to potom za ty 3 roky, nebo pořád, nebo spíš si zvykneš, ne, to, že furt, pořád něco překvapuje? To furt každý den prostě, jako, člověk přijde na halu a furt zase něco jako novýho, jako, že to je neuvěřitelný, jako, i pak prostě, jako, když jsem byl poslední rok v tom Spartaku, tak prostě třeba to testování na covidy a takový věci, jako, prostě, jako, normální člověk se furt diví, no. No, Lukáši, ty po 3 sezónách si podepsal za San Jose. A v trubu řešil si jakoby jiný mužstvo, nebo jaká byla tvoje situace? No, San Jose vlastně byla první úplně nabídka. A já jsem ji vzal, no. Já jsem si říkal, tyjo, Kalifornie, to bude skvělý, jako. A v podstatě vůbec jsem ani nepřemýšlel nad tím, jako, jaký je tým, nebo tak. Já jsem prostě byl z toho ve strašný euforii. Říkal jsem si, tyjo, jako nabídka z NHL, prostě jako beru to, jako, jo, že ještě jsem vůbec nekoukal na levo, na pravo. A jako podepsal jsem to, no. Ta Kalifornie je dobrý teda? Skvělý, jako úžasný, úplně jako, že každý den se člověk probudí, teď to sluníčko do vás a se celý rok v trenkách, v tričku. A to San Jose je pravdě nudný město? No, není? No, jako na moc věcí tam není, no, jakože. Tam je jeden takový jakoby centrum, kde se všechno odehrává, taková jedna ulice, jakoby. A tak tam je nejlepší to okolí na tom, že jo, San Francisco a pak ty parky tam, které tam jsou. Tak si to vůbec všechno? Jo. Já jsem se zrovna teďka bavil s Andrejem Šustrem, o tom, jako, že já jsem že byl v Americe od 20 do 23. Ne? A já jsem byl takový odsaz, že jsem nikde nejezdil. Že člověk teďka jako s tím postupem jako s to potom... Ale já jako v tomhle tom jsem měl jako v vozovkách jako výhodu, že jak jsem byl jako starší, že já tam jsem někdy v 28, tak já prostě už jako jsem věděl, jako že třeba, já jsem taky jako když jsem přišel poprvé do Moskvy, tak jsem taky první jako rok seděl jenom doma, jo. Já jsem se strašně jako, neříkám, že bál, jo, ale prostě já jsem byl
jako nervozní i prostě podchodem do jako do toho, jo, do krámu si prostě večer koupit nějaký jídlo, jo, že prostě jsem měl to Rusko tak jako že žil jsem v taky té bublině prostě toho, že ty Rusáci jsou prostě jako špatný, že prostě to tam nefunguje, že to je zaostalá země. No a takže vlastně to, co jsem takhle jako ty zkušenosti nazbíral vlastně v té Moskvě, tak to jsem pak jako věděl, že mám proda v té Kalifornii. Jako to má trochu přívětivější ta Kalifornie. Ale přesně to se stalo, protože já jsem tam jako, že na farmě byl s Pepou Kořenářem a on tam měli holku a oni taky jako nikam nejezdili. Jako. Já jsem jim říkal prostě, hele, to si možná budete jako jednou vyčítat, jo, no. Že prostě ta Kalifornie je fakt skvělá, to je jako... za mě jako jeden z největších zážitků to vůbec poznat, jako co to jako prostě, že máš oceán a za 3 hodiny můžeš být někde na horách, jo, jako ty možnosti jsou tam úplně obrovský. No. Jel jsi tu Pacific Coast Highway, tu jedničku? Já jsem to zase vždycky to cestování, tak jako jsem radši využil to letadlo, ale jako samozřejmě tím chvíli jsem po ní asi jako jel asi, určitě. No. Co tě tam bavilo nejvíc? Jsi se asi naučil surfovat, viď, slušně. Jo, to mě hrozně bavilo. Já jsem měl docela rád, je to San Francisco, jako to je skvělý město, to mě taky hrozně bavilo. No a tak těch věcí je spousta, jako mě tam docela bavilo, jsem se tam docela naučil chodit i na to, na americký fotbal a sledovat to. Jakože do té doby jsem vůbec nevěděl, jako o co jde. To jsou 49ers tam? No, 49ers, no. To je docela zážitek, jakože je tam mít a celkově to, jak oni ten sport berou trošku jinak, že oni to mají takové, jakože si tam jdou oddechnout a dát si to pivo na čos a tak, no. Takže to mě taky bavilo, dokonce jsme jako byli i párkrát na baseballu. To je nuda, ale. No, paradoxně to nebyla až taková nuda. Jako ne. Je to nuda, ale ne až taková. Jakože jak se to docela často mění ty týmy, jo. Tak je to, tak mě to taky docela jako to. Ale byli jsme asi jen dvakrát. Jako, no. Já jsem spíš tam chtěl jít jako, se podívat na tu arénu, jako to mě zajímalo, to je docela vypadá dobře. Ona je tam kousek od toho zálivu vlastně, takže to je taky docela hezký. No. A na basket si chodil? To myslím, jo, na basket. Golden State? Jo. Tak to byl pro mě úplně asi největší jako takový ten jakože wow efekt, jakože když jako člověk přijde na NHL a když se na něj jako dívá, tak kromě toho, že ten hokej je jako úplně odskočený prostě, tak docela jako oni ty Američani a Kanaděni docela umějí tu show okolo, jako, že i když je ta pauza, nebo i když je nějaká ta reklamní pauza, tak prostě to umějí, že udělají prostě z toho utkání zážitek, jo. Ale prostě, co jsem pak jako viděl na tom basketu, jako co se tam děje, tak to je zase úplně ještě o level jako jinde. A korty jako Golden State, kde hraje vlastně ten Steph Curry. A jsem byl na nějakém zápase, kdy on fakt jako naházel 50 bodů. Kdy mu takhle hodili míč a on prostě přešel za půlku a tak to tam házel prostě. Jako. A třeba to trefil 3x za sebou, jo. A oni tam prostě všichni tam řvali úplně plná hala jako na celý ten stadion jako MVP jako a jelo to tam, takže to je fakt jako zážitek. A co jsem jako na basketu, se přiznám, že v Čechách třeba nikdy nebyl. Takže to začne bavit. Lukáš, samozřejmě, když se řekne San Jose Sharks, tak kromě toho, že se všem vybaví Tomáš Hrtl, tak i kromě těch z těch pozitivních věcí, i hodně lidí nám to psalo, Evander Kane. Nám vlastně působil v obě dvě ty sezony, ve kterých ty jsi tam byl. Hodně se o něm jako namluvilo, o jeho osobním životě, o nějakém gamblingu, snad i nějakým domácím násilí a tak dále. Byl jsi překvapený, jak se mu pak začalo v Edmontonu dařit, po tom, co ho vlastně v San Jose nechtěli, ale hlavně, že Oilers jako měli ty koule si ho normálně vzít do kabiny. No, že se mu dařilo, tak to vůbec. Prostě za mě to je... jako když ten člověk jako chce a soustředí se jenom na hokej, tak to je za mě jako jeden z nejlepších hokejistů prostě. To je neuvěřitelný prostě, jako má sílu jako ten člověk, oni to asi nebudou poslat,
No, nechci vás podceňovat, jako že to nebudu poslouchat v Americe, jo. Třeba vás poslouchat taky v Americe, jo. Pojde. Ale prostě to je člověk, který prostě jí pizzu k obědu, jako jo. Asi moc, nebo skoro vůbec nedodržuje žádnou životosprávu. Prostě to je úplně jakože přírodní typ, který prostě přijde na let a když se mu chce, tak prostě je schopný dát úplně v klidu 3 góly. A prostě říkám, no, jakože tam se to sešlo, že fakt jako fyzicky nějaký fond, celkově síla i jakoby hokejový myšlení a tady to jako pro mě jeden jako z nejlepších hráčů, jako finál, kdyby se mu chtělo, prostě kdyby chtěl jako dodržovat nějaký pravidla a tak dále. A to ještě má jako obrovský štěstí, že hraje v Americe, jo, protože kdyby hrál třeba jako v Čechách nebo v Rusku, tak kde prostě jako by se kladou velký důraz na to, že jo, aby člověk nebyl moc vidět, aby nikdy nedělal žádný průsery a aby prostě jenom chodil hrát ten hokej a pak domů a v podstatě jako tam v té Americe to je takový volnější, že jo, že prostě tam si můžeš dělat v podstatě co chceš. Cítíš to takhle, jo, že? Mega. Že tady prostě no, hlavně nevyčuhujte, jo? No, tak jako myslím si, že kromě Prahy, jakoby, která je taková trošku jako víc anonymní, já porovnám v podstatě jenom s Pardubicema, jo, kde prostě... Ty nejsou moc anonymní Pardubice, ne? Jsou v podstatě... Pro hokejisty. V podstatě vůbec. Že, a ví, jako přijde mi ta mentalita těch jako lidí v tom a tom jiná, jo, že ty Američani jsou takový, jako že prostě, jako jim to je fakt úplně jedno, jo, jako co si tam člověk dělá, jo. Jako my jsme třeba... Teď řeknu zrovna s ním nějaký příběh, jo, s tím Kanem, že my jsme přiletěli do Vegas a teďka vystupujeme z letadla a prostě tam prostě autobus a vedle toho autobus tam čeká prostě nějaký to, nevím, teď si představte nějaký to úplně to nejluxusnější auto, já nevím, co jezdí, takový ty, teď něco zrovna vypadlo, nějaká dobrá značka, taková ta anglická, jako Bentley? Rolls Royce třeba, jo. No a teďka on tam jde a úplně suverénně nastoupí do toho Rolls Royce. A říkám, já jsem se, myslím, že jsme se bavili jako s Radimem Šumka, a říkám, co to je, jako? Proč jako nasedá to? No a pak samozřejmě tak se bavíš. A... No a to jsou ty auta z těch kasín, oni takhle jako normálně už jezdí jenom na runway a už ty kluky jako svážejí. A když jako tam u nich jako často pobýváš, tak pro ně není problém prostě vybavit takovýhle auto. No a teď všichni samozřejmě, že jo. A teď normálně z toho letadla vystupují trenéři a oni ho viděli. A on prostě s náma tím autobusem nejel na ten hotel. A on prostě jel tím svým autem, jako jo. No a teď jako já si, když prostě si člověk představí, že jako prostě bys, já nevím, jako řeknu, jako s Ruskem nebo s extraligovým týmem prostě někam přiletěl a jako nešel bys do toho autobusu prostě a šel bys jako někam vlastní cestou. Tak o tom by se mluvilo ještě tak rok, jako jo. Mně to přijde nepředstavitelný v TNHL. No a oni tak jako všichni si ho fotili, samozřejmě natáčeli, jako on úplně suverénně, on má prostě obrovský sebevědomí, takže on úplně si to obhájí. Prostě odjel a no a druhý den se vůbec nic neřeší, jako. To vůbec jako, že by to někdo rozebíral, to vůbec jako, pak si přijde do té kabiny a prostě jede se jen ten hokej, jako a co dělá člověk mimo, tak to fakt jako nikoho nezajímá. Ale oni si to asi můžou dovolit z toho pohledu, že prostě ta konkurence je tam tak obrovská a ten příval těch jako nových hráčů je tak velký, že prostě pokud jakoby nemáš výkon, tak jdeš, no. A to třeba obecně v té Americe mají ty hráči takovou jako větší volnost, mi přijde. Tam samozřejmě jezdíš pořád na ty tripy, tak si pořád někde pryč, jo, si pořád po hotelích. Ale tady v Čechách, když se někam jede, tak mám pocit, vždycky, když jsme někde spali a měli jsme někde den volna, tak bylo trénink v 11, pro jistotu ve 2 porada. No, jo, tak to je, no. Aby si prostě celý den nemohl nic dělat, aby náhodou si jako si nic nevymýšlel. A v Americe tam otrénuješ a prostě dělej si to chceš, jo. A hlavně přijde to na zápas. No to je úplně typický, no. To je Rusko, že jo. Třeba když, já nevím, jsme měli trénink a prostě porada mohla být úplně v klidu prostě třeba po tom tréninku, že jo. A ne, porada byla prostě v 7 večer, jako. Abys musel být jako na tom hotelu, abys jako nemohl nikam odejít prostě, no. To tak prostě je, no, jako, já nevím, jako, že čím to je, nebo já si to prostě jako omlouvám, jako snažím se to vysvětlit tou konkurencí prostě, no, že jim to tam může být v podstatě jedno, co si děláš jako mimo let, jo, prostě, když nebudeš dobrý, tak prostě přijde někdo jiný, no, kdo tě nahradí. Hmm.
je taky jako víc o důvěře, no, nebo jako dají volnost těm hráčům, no. A to asi to jako souvisí jedno s druhým, no. Protože i v takové tady, jak já mám zkušenosti jenom z extraligy, pořád jakoby furt kontrolovaný, furt no, jako, furt abyš jim dělali, co děláš pořád. Je to takový jako, ale říkám, jo, extraliga, teď nechci soudit, protože nevím, jako jestli se to třeba nezměnilo, ale vím, že v té KHL prostě to je jak, ty jsi prostě jejich zaměstnanec, jsi prostě jakoby nějaký způsobem jejich majetek, takže prostě takhle to budeš dělat a nebudeš dělat prostě jako jiný věci, jo. A samozřejmě spousta kluků to tam jako se baví, že jo, a tak dále, ale pokud se jako na něco přijde, tak je to prostě, tak je to průser, no, není to jako, není to akceptovatelný, no. Je to v první řadě asi o nějaký důvěře, ne? Protože ty víš, že v NHL ti tam přijdou ty nejlepší hráči, kteří sami od sebe se musí snažit, aby o to místo nepřišli. Že? A na druhou stranu, když vidíš, že někdo je schopný si dát pizzu a pak být stejně nejlepší na ledě, tak proč by si to prostě takhle nemohl zařídit? Že? Jako tam fakt člověk jako se může dělat jako v vozovkách fakt, co chce. No, jakože... A i tě nechají být trochu při těle, když dáš dobře, viď? Jako no jasně, jakože úplně samozřejmě, pokud... dáváš góly a máš prostě body, tak jako prostě za tobou chodí a jako, to jsem zase jako v Americe neměl moc rád, jo, že to je takový jako to, jak to tam jde všechno prostě na výkon, tak jako, pokud jsi dobrý, tak se s tou učení baví a jsi takový jako, že to, ale jakmile se dostaneš z toho jako, že zorného úhlu, tak jako se s tebou najednou baví těch lidí míň a míň, jo. Jakože to jsem, jako, jak říkám, tu Kalifornii, nebo celkově Amerika je skvělá v tom, jako v takový ty show a to, jako, jak tam jdete na jakýkoliv sport, nebo všechno oni umějí prostě tohleto udělat, no, jakože z každého vytáhnout úplně to poslední, ten poslední dolar prostě, protože si jako musíš něco koupit, protože to prostě musíš mít. Ale jako nebaví mě tam moc ta mentalita lidí, no, že to je takový jako, že hodně lidí, se kterými jsem se bavil, kteří prostě žijou v Americe, tak je takový to, jak prostě taky ten klasický pozdrav, že jo, jako jak se máš, nebo prostě, ale ve skutečnosti je to vůbec nezajímá, že jo. Jasně, jo. Tam začneš odpovídat a už jdou pryč. A fakt to tak je, no. A hrál jsi nějaký zápas ten NHL ve Vegas? Jo. Tam to je rachot, viď? To je obrovský zážitek, no, jako. Jak tam, a mně přijde, že i ty lidi si to trošku jinak užívají, jo. Já jsem byl strašně překvapený, že když jsem vlastně přijel úplně na svůj první přípravný zápas do Calgary, tak jsem se strašně jako na to těšil, jo, protože Calgary to je prostě jako modla, že jo, teď jako se znal všechny ty hráče, že jo, odmala, který tam hráli a tak dále. No a teď najednou jsme hráli ten přípravný zápas a úplně plná hala i na přípravný zápas, ale strašně ticho. Tam jako jenom udělali takový to wow, jakože když byla nějaká akce, ale ticho, jakože oproti těm evropským stadionům, kde to jako, tak jako řeknu, burácí. Tak tady to je úplně jako jiný, takže to jsem byl strašně překvapený. A právě shodou okolností jediný to Vegas mi to připomínalo. A my jsme si říkali, že to bylo vždycky tím, že jako prostě jak tam přijeli ty lidi z celý z toho koutu Ameriky, jo. A jak oni mají to město tak jako zakomponovaný, takže se tam prostě jedou bavit, tak tam to jako bylo strašně znát. No. On Vegas pak i převzal ten Peter DeBoer, ne? Jo. Myslíš si, že to nějak ovlivnilo tvoje šance na pokračování v San Jose, když on byl tehdy vyhozený uprostřed sezóny? Já bych řekl, že docela dost, no. Tě mě rád a potom to... No tak já si myslím, že de facto díky tomu, že on to trénoval, tak já jsem on mě vlastně vytáhl do toho prvního týmu, jo. Já vím, že když jsem tam přišel, tak ten tým oni měli strašně nabitý a tam se hrál, tak o dvě místa, jako v útoku možná, o čtvrtý léně. No a to mě říkal tak jako agent, že on prostě má rád, jako, že měl rád velký, jako, velký hokejisty, jo, co docela, jako, že si umějí trošku podržet puk a prostě, tak na to asi měl jako štěstí, no, obrovský, jak to tam je vlastně ještě než jsem tam šel, tak já jsem jeden rok hrál vlastně v Moskvě s Lukášem Kašparem, a on vlastně skoro okolností byl taky to v San Jose, že jo. No a on mi tenkrát říkal, že prostě ta NHL je hrozně o tom být ve správný čas na správném místě. A furt jsem jako nechápal do té doby, jako já jako ve správný čas, prostě tam přijdu a prostě buď se mi daří, nebo se mi nedaří, jako. No ale vlastně pak, až
shodou, pak až vlastně po nějakém tom půl roce jsem to vlastně pochopil, jo, že prostě je to jako člověk samozřejmě musí být nějakým způsobem dobrý, ale je to i o tom, pokud teda nejste jako McDavid nebo jako tyhle ty hráči, který by se prosadil úplně v každém týmu, jo. Ale prostě je to i o tomhle, no, že prostě jako musí člověk mít štěstí na trenéra a na tým a tak dále. No. Lukáši, ty jsi letošní sezonu hrál v Rize. A jak tam jako probí, nebo já nemám rád, jak se říká, jak se tam vnímalo, ale asi nic slovně nenapadne teďka. Ve chvíli, kdy začala jako ta ruská invaze na Ukrajinu, tak Riga vlastně byl jedno z prvních mustev, který se vůbec proti tomu jako vymezilo nějak, že skončilo v KHL. Jo, tak my jsme vlastně paradoxně se hraje náš poslední zápas někdy 3. ledna, jo, protože pak vlastně my jsme dostali covid, celý tým, tady se to přerušilo, pak byla vlastně olympijská pauza. Takže pak vlastně zrušili nám základní část, jo, takže my jsme skončili někdy sezonu někdy 15. února, jo, takže nás naštěstí jako pustili domů. Takže jsem ani nezažil vlastně, ten útok se stal někdy 24. myslím. Takže jsem ani nevím to, ale vím, že jako okamžitě prostě jako jednali a jako myslím si, že se zachovali dobře, jako jo, že prostě tak to mělo být, no. Jaký jakoby tvůj pohled na to tím, že jsi vlastně 4 roky se byl ve Spartaku, 3 a pak 1? 3 a pak 1, no. No. Jako překvapilo tě to, nebo jako cítíš to třeba v tom národu? Tohle je celá těžká otázka, no, jakože oni Rusové... Taky asi Moskva trochu jiná, ještě zbytek Ruska. No jasně, Ruska, to za prvý, no, ale oni ty Rusové takový jsou prostě, no, oni mají toho jednoho člověka, kterýmu jsou tak nějak oddaný, jsou zvyklí trpět prostě. Nechci říct za jakoukoliv cenu, ale věřím, jako, myslím si, že tam... Jako není zatím síla to, aby se něco změnilo, no. Protože ten národ je prostě už strašně dlouho jako takhle vychovávaný a po strašně moc jako generací. A věřím tomu, že v Moskvě jako žijou lidi, kteří to vědí a dokázali by si to představit jinak, ale potom je tam ta síla není a myslím, že tam je obrovský strach, no. Jako právě, že jsem se o tom s manželkou bavili, jako že vím, že taky občas, když jako se koukáme, tak nějaký ruský, jakože řeknu, nějaký historik, nebo který se o to Rusko zajímá, tak jako říkal, že už prostě, když byl malej, tak jeho děda mu říkal, že až ty budeš jako v mých letech, tak Rusové už budou úplně jiný, že už to tam bude úplně jiný. Yeah. A teď vlastně tohle on jakoby říká vlastně svým jako nějakým vnukům a tak. A nevím, jako no, jako... Ale to samozřejmě to, co když jako konkrétně mluvíš o tom Spartaku, tak když jsem viděl, jakože oni hrají nějaký přípravný zápas CSKA a za sebou měli ten transparent, jako podporujeme svoje prezidenta, tak to je dost smutný. No, no těžký. Nic řeši, jdem na ty otázky z Instagramu. Jdem na to. Možná pár těch lidí bude znát, co se ptá. Andrej Šustr. Jestli tě máme zeptat, jestli jsi na něj někdy narazil v Moskvě. Jo, tak myslím si, že jsem na něj narazil hodněkrát. Taky náhodou? No, myslím si, že víc náhodou než... Ne náhodou. Jo, tak on strašně, co tak vím, tak on strašně měl rád tu oblast kolem, to se jmenuje jako Patriarch Pond, což je takové, jakože, taková jedna z nejlepších jako částí té Moskvy. A tam on dost často se vyskytoval, no, co tak já vím. My jsme tam jakoby chodili, tam jako spousta restaurací, kaváren, jako fakt skvělý místo, jakože připomíná to normálně úplně, kdybyste byli v nějakém jako skvělém evropském městě a to. Takže tam jsme se párkrát potkali, no. Martin Kaut, že se máme zeptat Lukáše Supa. Co to je? A to zase, to je taková přezdívka jako v takové jako mojí grupě kamarádů, který jako znám de facto od mala, se kterým jsem hrál hokej. Tak prostě to vymyslel jeden z nich, jakože prostě
moje vizáž vypadá jak prostě supno. No, to je prostě blbá přezdívka. Ne, ne, tak není blbá, je tak prostě, teď už je taková dost jako zažilá, no. Dobře, prostě už se toho nezbavíš. Vy, jak dlouho ti trvala cesta z Ruska do Pardubic? A teď jako letecky, nebo... Nevím, to, my jsme spíš jako doufali, že tam je nějaký vtip, který, o kterém my nevíme, jako, který tahle ta otázka spustí. No, nevím, jestli je vtipný, jo, ale... To navíc bude asi spíš nějaká sezona zpátky, ne, než vložit. No, letos. To byla vlastně moje sezona těsně předtím, než... Než jsem se vlastně dostal do toho San Jose, tak já jsem vlastně šel... To je tak těžko to vypráví, no, zkusím to... Budu to zkoušet vyprávět trošku jako... No, tak abych jako moc nezabrušoval do nějakých větších detailů. No ale prostě jako... prostě jsem šel nějak jako... Jsme šli jako nějak večer ven, to byla prostě taková rozlučková akce s tou sezónou. A já jsem se tam tak nějak jako že zranil večer. Na akci, jo? No, no, no. A, a prostě skončil jsem tam v nemocnici jako asi na 3 týdny. Co se stalo? No, stalo se to, že jsem měl normálně jakože... Co to tady budu říkat takhle veřejně? Jako. Nemusíš. Můžeš to utnout teďka. No, prostě stalo se něco, po čem jsem nemohl letět a musel jsem jít vlakem domů. Ty krále. Vlakem z Ruska? OK, tak to, a to trvá jak dlouho? Trvalo to asi 22 hodin. Kolik přestupů? 3, myslím. Jeden někde v Polsku a pak jeden v Ostravě. To není tak strašný. 22 hodin ještě jde, ne? To bych čekal, že to bude víc, ale. Jo, byl to zase, jako na druhou stranu, tohle byl zase zážitek, no, jakože... Byl to zážitek. Jako tohle si zkusit jako i z téhle strany, no. OK. Michal Takáč. Jak jsi užil pardubický majáles? Jo, já mám majáles strašně rád, jako my už jsme jako bez manželku tam byli, myslím, že 2 roky naspátek a my tam chodíme jako vždycky jako partou a tenhle rok byl zase skvělej. Mě hudba takhle strašně baví, jako nejsem zase úplně nějaký fanatik, nebo že bych měl nějaký vyložený oblíbený skupiny, jak říká můj jeden kamarád, že jsem takový komerční typ, jako prostě ty rádiový, jako že pecky co jedou, tak ty mě baví. Takže to bylo super, no. Nebyl jsi na Marešově teďka? Taky. Někdo nám psal, jestli na to, jestli tam byl, že jsi nebyl, jestli jsi to ty. Lukáš pobíží samý velký show. My jsme zase s ženou jsme byli úplně na tom prvním koncertu to Mareše, někdy to 2018. To nás strašně bavilo, jakože nás bavila ta show, jako jo. Jsi říkali, to je neuvěřitelný. No tak jsme si říkali, že pojďme teďka taky. No a na můj poput, jako jsme to i hecli, jeli jsme právě ještě ten večer po tom pátečním Marešovi, jsme jeli na Miraje. Protože to je zase naše teďka v současnosti oblíbená skupina. Takže jsme ještě přijeli a v 11 jsme ještě šli na Miraje. Ty jste se double header, jste si dali, jo? No. Je hezký, do jakého kontextu je to tady dávaný, že jsi byl na Marešovi, na Majálesovi a na Bombách, tyči to jako... Přesně. Hezký show. No, přejem ti, ať tyhle ty nadcházící sezóny ty jsou pro tebe... Ty si vynechal ještě jednu dobrou otázku, ty vole. Moc milý člověk, nevíš, že to je? Tyjo, to by mohlo být takových lidí. Jako. Přesně tak, je přezdívka moc mladý člověk. Proč nosíš číslo 69 a proč zrovna kvůli sexuální poloze? Tuto otázku jsem vůbec nečekal. Ne? V tom případě na ní budeš připravený. No jasně, tak já na ní odpovídám furt stejně. Že vlastně ten, já jsem, když jsem přišel do Pardubic, když jsem tenkrát šel jako do Háčka, tak já myslím, že tenkrát tam končil Dušan Andrašovský. A on myslím, že nosil 69 a oni tenkrát odešli a oni Pardubice hráli baráž a my jsme tam přišli jako 3 kluci, se mnou Kousy a oni nám takhle jakoby tři odešli hráči, oni nám ty čísla jen takhle přendali. No a na mě vyšla 69, no, takže proto mám 69. Dobrý příběh. Dušan teďka trénuje v Třemošně, kde hrajou Kraj. Fakt? Jo, je vtipný. A trénuje ženský nároďák, nějakou 18 nebo co takovýho. Takže tak. Chtěl jsem říct takový krásný rozloučení, ať teď tvoje nadcházející sezóny jsou pro tebe takovým pardubickým majálesem vždycky. Krásky, Richard, ty vole. Lukáši, děkujeme tím, že jsi přišel. Já vám děkuji za pozvání. Zajímavé povídání a rádi se mi zopakujeme. Se nás zbíráš nějaký zážitky další.
Už nic nemám. Nazbíráš právě. Děkujeme moc. Díky. Mějte se hezky. Lukáš Radil, naprosto skvělý další host do sbírky. Myslím si, že takový ty i historky ze San Jose a kolem toho moc lidí jako nezná. No, určitě ne. On Lukáš moc jako nevystupuje, mi přijde. On má ten jeden článek na tom, nebo ne, samozřejmě těch rozhodů bude mít víc, ale on to sám říkal, že úplně nevyhledává pozornost, že jo. Takže tak trochu tak jako pluje pod radarem, moc se o něm třeba neví veřejně. O to si myslím, že ten dnešní rozhovor byl zajímavější. Takže Lukášu ještě jednou děkujeme, že za náma dorazil sem do studia. No, my jsme pomalu u konce dneska, Richarde. Jak jsme říkali už na začátku, po zápase naši s Norskem v sobotu 21.5. nahrajeme další speciál k mistrovství světa, ten vyjde na našem kanále na Hero Hero, bude asi záležet na Vegi, jestli to zvládne ještě v noci, nebo to bude třeba během neděle dopoledne. Já budu na chatě, takhle. No, ale takhle, bude záležet na Richardovu a tom internetu především. Richardovo internet je poslední dobou v lese, totálně. Hodně fiasko, no. No. Ale pozor, je tady určitá spojitost s Vegim, Aničkou a Lukášem Radilem, že když jsme se bavili o tom odříkání, tak Vegi a Anička jsou přesně ty, který musí odříkat taky. Aby nastříhali ty díly, aby plnili sociální sítě, tak nemůžou jít třeba na pivo, nemůžou se bavit, jo? Nemůžou si říct, teď se chci bavit, nemůžu, musím co? Dělat prostě tohle. Ne asi, Anička už to zná, ty jo, já mám jist prdele, či mít ty kecky tvoje. Ne, ale děkuju. Jak jsi tam naskákal. To taky nezní zrovna úplně jako kuše, tohleto. Ne, to hodně, mají radost. Richi, mají radost, akorát každý to přijímá trochu jinak. Dobrá práce dneska. My chci zmlátit tady tu pěstí nebo co? Děkujeme za pozornost a vidíme se buď na Hero Hero, nebo zase za týden. Čau.